Krásný podvečer, milí diváci, vítejte u dnešního 51. dílu s Mírou Šmitem, kterého zde vítám ve vysílání. Ahoj. Dobrý den, přeji všem krásný podvečer a příjemný poslech a dobrý obraz. A samozřejmě e, také nějaké to poučení, jestli z nás s Ondrou vypadne, což si nemyslím, ale, ale jako hele. Stát se může, stát se může, takže třeba zaslechnete něco zajímavého. No, já, já jsem zval lidi, na Facebooku jsem je vzval, jakou největší bolest může duše zažít, to vše se dozvíte sledováním dnešního vysílání. No, takže dneska se musíme extrémně snažit. Ano, ano, budeme se dneska velmi velmi, ale já si myslím, že Spíš jako, se, jako o tuto se ani snažit nemusíme. Jo. To, to spácháme jako i, i bez nějaké velké snahy. <laughs> <laughs> Takže v rámci dnešního vysílání jde o to, uh, vytvořit největší bolest pro diváky. Takže uh, klidně pište uh, do četu otázky, na které chcete znát odpověď. Já jsem teď koukal, že teda, Uh, jsme poprvé vysílali v červnu 2018, takže už je to 4,5 roku a pořád to je dobře, to je pořád žijeme. Ty bláhod, ale to už jsou ta letoucí, ty jo. To, už, to, už je, to už je dávno, ty. Jo, jo, to byla ještě doba před před covidová, takže no, to jsme ještě nevěděli, že, že, že zažijeme všechno to, co jsme zažili, takový ty nádherné věci. No, roušky. Hmm. roušky, roušky, hmm. Kupte si roušky. Kupte si roušky. No, Šíjeme pak... roušky. Šijeme roušky. Šijeme roušky. To byla komedie. noste dvě roušky. No noste dvě roušky. Ale. <laughs> jo, jo. A pak si myslím, jako co jsem nedokázal pochopit bylo, když si potom jel uh, třeba autem, a teď uh, zastávka někde v polích a tam, tam stál jeden člověk, jeden člověk s rouškou na hubě. Mm, mm, mm. Tak jsem si říkal, no dobře, no jako. No a nebo jel v autě sám? No, <laughs> zajímavé. Jo. to jsem si říkal, hlavně, aby si nenakazil sám sebe, ty vole, to je strašně nebezpečný, to je jako... Mm. To je pak průšvih. Jako ono v duchovních kruzích se říká, že ty si můžeš za všechny problémy, že jo? Tak asi to tak vzali, že se můžeš nakazit sám sebe, že jo? No vypadá to tak, no, jakože... Že, že, to tak nějak jako by bylo myšlený, no. No, já jsem teď on byl na kraniosakrální terapii nedávno a právě tam jsme na to téma zabrousili a úplně jsme si vlastně vzpomněli, jak ta doba byla úplně absurdní a úplně jakoby, by to byl fakt sen, jako by to byl opravdu sen, kdy jsme vlastně řešili ty různý, co přes noc najednou přišlo, že jo. Jo, a úplně ti to přišlo fakt jako úplně jak z nějakého sci-fi a ono to fakt tady bylo, jako no. Ale už to tady není, uvidíme, co se no, ještě stane. No něco na nás chystají, no, jako uvidíme. Já si myslím, že uh, s tím covidem teď bude problém, protože oni nějak už jim na tom letěli, a teď takový ty největší pochatele, ty největší hlasatele žádají o imunitu, protože to vypadá, že mají snahu, jakoby na ně zahájit trestní řízení proti ním. Tak oni teď běhají a snaží se dosáhnout imunity, jak uvidíme, no tak nic, politika to asi nebude dneska tak. To ne, to ne, ale uh, já, teda, když už že se snaží získat imunitu, tak já myslel, že ta imunita měla být vytvořena tím, že nám vpraví do těla nějakou látku, že to Tím očkováním, no, jako <laughs> asi to úplně nevyšlo, jako. <laughs> uh, tady je super úvodní dotaz, protože zrovna no, dneska jsme to s Avou probírali. Ahoj, Jiri, do jaké míry jsi schopen vědomě pracovat s energiemi působením planet kolem nás? Asi nemyslí přímo tebe, ale všeobecně. Nebo myslíš, že na nás žádný vliv nemají? Jak vnímáš odvětví astrologie? No, tak jako jestli, jestli, jestli se s tímhle tím dá vědomě pracovat, to já nevím. Jo? Vědomě můžete pracovat se svou vlastní energií. Jo? Co se týče nějakých těch mějších energií, tak je samozřejmě můžete vnímat nějakým určitým způsobem, ale nemůžete s nima hnout, nemůžete s nima dělat vůbec nic. Takže si můžete uvědomovat, jak vás ovlivňují. Určitě, určitě ten vliv planet existuje, protože my to tady občas, občas sledujeme, když například je vyhrocená situace nebo něco podobného, tak se vždycky díváme, jaký je zrovna momentálně souhvězdí. A ono to docela i sedí, jako jo, že někdy prostě ty energie se sejdou tak, to na nás tlačí, že nás to hrne do konfrontace. Naštěstí jako tady, tady, nehrozí, že bychom se dohádali, jako jo, protože tak nějak to máme postavený tak, že nejsme idioti, jako nejsme pitomci a, prostě hádkou se tady nic neřeší. Jo. Nicméně ty agresivní, ty vnitřní nálady občas tak bývají, tak bývají a člověk si musí jakoby je kontrolovat a díky tomu sledujeme i to, jak zrovna se hýbou planety, jo. To si myslím, pokud já nevím, já se tím až příliš nezabývám, jo. Já jsem takový ten pasivní uživatel těchto vědomostí, jo. Ale... Myslím si, že vědomě pracovat s energiemi znamená právě tohle, co říkám, že to je jakoby sebekontrola. Jo, dávat na sebe bacha, kdy mi... Ono, když pak se nad tím zamyslíte a řeknete si, no já nevím, já nevím, odkud to přišlo, jako pomyslně. Já jsem byl najednou naštvaný a nevím proč přesně, jako jo. No a myslím si, že to právě ty planety můžou docela dobře způsobit, no. Ne, co si o tom myslí Ondra, já, já, tohle téma fakt vynechávám, protože já nejsem astrolog, to jsou tady jiní kolem nás, Tatiana Mitič, Micič, nebo jak si říká, Hontonda Baudyš a další, Helena Heclová, ale ty jsou fund, daleko fundovanější než, než já, co se týče astrologie, ale myslím si, že je to o té vnímavosti vůči těm energiím, které ty planety vytvářejí, které tomu nastavení, které tady na planetě pak probíhá. Já jako, já samozřejmě dělám třeba ty, překládám ty audio články vlastně a vím, že je to velice oblíbené u lidí, ale já s tím mám problém v tom, když to pak člověk bere v tak, že se planety nějak postaví a my jsme v prdeli a nemůžeme s tím nic dělat. To je něco, co mě jako na tom vadí, že třeba se udělá nějaká předpověď, nebo teď jsme měli na příznacích vlastně výklad karet, a teď tam někdo napíše komentář, takže já nevím, Berani to budou mít na hovno a já jsem se těšil, že budu mít dobrý rok. A já jsem si říkal, ty brděho, takže vlastně ty jo, nemůžeš s tím nic dělat, protože planety, Merkur se tady otočí a ty máš život prostě na hovno. Takže takhle bych teda nebral. Jo? Já to beru tak, že ty planety třeba podporují růst nějakého podniku nebo podporují vztahy nebo prostě, jo? ale je to pořád na naší svobodné vůli a na tom, jaký život vedeme, jak moc máme odblokované různé problémy, traumat a tak dále. Takže mě na té astrologii trošku vadí to, že lidi k tomu mají přístup, že někdo je něco vyvěští a že to je takhle daný a nedá se s tím nic dělat, což je to, co mě... No, to je ono, no, jako já o jako tom mluvím. Já mám, můj osobní pocit je, že přijde například situace, která je sama, sama o sobě konfrontační. A když už nastane ta situace, tak ta planeta ji může podpořit, takže se to rozjede o něco málo víc. Ale to neznamená, že ta situace vůbec vznikne. Ta vůbec vzniknout nemusí. Jo. Já budu na procházce v lese, budu se tam prou, a je mi úplně ukradený, jestli jsou tady nějaké konfrontační, nebo nejsou nějaké konfrontační energie. Opravdu se tomu nesmí přisuzovat větší vliv, než to má. Jo. Takže tím, tím si člověk jako, tím člověk nic nezíská. Je to taková věc, že opravdu, když už to u sebe začnu vnímat, že dochází k nějakému procesu, k nějakému ději, tak vždycky mám svobodnou nebo dostatečně silnou vůli, abych to zastavil. Přece když ten astrolog řekne, berani příští týden budou mít tendenci skákat ze skály, tak všichni nenaskáčou ze skály. To přece nesmysl. Ne? to jako asi ne. Teda, jako. No, jako jsou ty v tom blesku a tak, že jako zažijete drsný rozchod, tak vlastně, já nevím, 800 milionů lidí na světě zažije drsný rozchod. No, jasně, no. Tak jako, když to, když to tak chceš, tak to tak máš, no. Hmm. No ale je to taková ta, ta forma, že když třeba někdo ti něco věští a tobě se to stane, tak opravdu to tak bylo, anebo jsi se s tím stotožnil, uvěřil si tomu a začal se dělat kroky k tomu, aby se to stalo a nestalo by se to, pokud by ti to někdo neřekl. No jasně, ale je to takový, to není úplně přesný přirovnání, ale je to úplně nemlh to samý, jako když ti doktor řekne, máš rakovinu, jo okamžitě ten stav se vyhrotí. Okamžitě. Bez, aniž, by, aniž by se ještě cokoliv stalo, aniž by vás někdo začal léčit, aniž by vůbec... Jo. Kdyby vám to neoznámili, tak ještě třeba pět let, šest let budete mít možná nějaký problém, ale vůbec nebudete tušit, že něco máte, že se tam ve vás něco děje. A tím, že vám to oznámí, tak to jde najednou do extrému, najednou prostě se to rozjede na plný obrátky, protože ta naše mysl má tu schopnost. Ta naše mysl to prostě dokáže rozjíždět tyhle ty věci. A teď je, jde o to, nakolik prostě uh, jsem silný vnitřně, jakou mám vnitřní sílu a nakolik si dokážu říct, hele, do toho vlaku, vlaku já nenastoupím. Jo? Já se prostě nenechám manipulovat tím, že mi někdo něco oznámí a já z toho budu se hroutit, že to bude fatální záležitost pro mě. A já, já prostě věřím v tu sílu vědomí, takže ještě mám dalších tisíc pořád možností, co můžu udělat, než, než dojde k tomu, že bych se měl začít něčeho obávat. Jako jo. To je ta, ta, poslední věc. Jako jo. Jenže bohužel lidi, lidi... Hele, ono je totiž velmi zajímavý, že na tu na ty předpovědi astrologické v, těch, v, těch, v tom blesku a, a takhle, tak se nedívají jenom duchovní lidi, tam se dívají všichni. Tam se dívají i ty materialisti, kteří o tom nemají nejmenší tušení, na co to vlastně čumí, ale prostě tam jim někdo napsal a to je vidět, jak jim to vlastně vyhovuje, jak si to vyhledávají, aby jim někdo za ně řekl, jak se mají cítit a co se má v jejich životě stát. Jo? Jak se nechají prostě vodit za to vodítko, jak, jak, jak jako to, tohle je, myslím, úplná demence téhle společnosti, jo. Že, že prostě uh, dobře, uh, máme tady někde prostě nějakou předpověď v, v tom a my tomu budeme všichni věřit, no, tak jako, nevím, no. Hmm. no to je právě ono, že uh, pak je snadnější jít do té role, je, je to špatně, ale za to může Merkur a, a ne já, jo, jako takže to je takový. Ale jo. tady je vlastně ještě doplňující otázka, jak, je, jak by to mohlo vycházet, když schází 13. znamení. Ono celkově, kdyby prostě opravdu, když se na něj člověk zamýšlí, kdyby bylo 13 měsíců, bylo by 28 dní, v měsíci všechno by vycházelo stejně, bylo by všechno harmonický, ale ne, oni ten kalendář museli úplně prostě udělat z něj neskutečný bordel, hlavně Římaní. Takže. Co říkáš na tohleto 13. třinácté znamení? No, tady je otázka, z čeho, z čeho, ono totiž vůbec, když bychom by vycházeli uh, úplně, úplně, jakoby detailně jo, uh, z astrologie a měli jsme věřit tomu, uh, co nám ta předpověď astrologická říká, tak ten astrolog by musel udělat jiný, Jiný horoskop, doslova a dopísmene, na tu konkrétní polohu planety, kde se právě nachází a co dělá. Tenhle, ten, jakoby ten běžný, který známe, který používá blesk a všichni tyhle ty, ty, počítače a tak dále, ten s těma planetama nesedí, ten s něma nesouhlasí. Úplně, jo. Takže tam se dozvíte, že já nevím, Venuše je, nebo Mars je retrogrální, ale on cupitá úplně na opačnou stranu a je mu to úplně jedno, co oni vám o něm tvrdí. Jo? Takže pokud by šlo o astrologii, tak záleží na postavení planet a na tom, co ty planety v ten daný okamžik dělají. Jestli máme 13 měsíců, 14, 15, 16, je úplně jedno. To není závislý na tom, jaký my máme měsíc, ale na tom, jak se ty planety pohybují po obloze. Jo? Jestliže pak chceme, chceme skutečně udělat nějaký fundovaný horoskop na určitý konkrétní den, tak si zajdeme za nějakým špičkovým astrologem a on vám ho udělá podle, podle něčeho, podle nějakých těchto... No a pak samozřejmě ty 13. měsíc a tak dále, 13 planet, Hadonož a, a všechny tady ty, ano, prostě zamíchali s tím, zamixovali s tím. To je všechno pravda, nicméně to, že Venuše se pohybuje nějakým způsobem, Mars se pohybuje nějakým způsobem, to všechno pořád platí. To nezmizelo. Akorát, jo, ano, schází tam třeba nějaký znamení, nějaká, nějaká další, další ta. Jo, ale uh, to neznamená, že to, co dneska jako používáme, že je špatně, jo, a priori. tak, jo, je, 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 jo, prostě, ano, ano, je to tak, že, že, že uh, musíme vycházet z toho, uh, co teda jako se vžilo, co se zažilo, jo, no a... Uh, je možný, že nějaký astrolog, kdyby se o to zajímal a vytvořil ten původní princip těch já nevím kolika měsíců a tohohle z toho i s těmi všema planetama, že by k tomu přidal nějaké rozšíření, něčeho, ale stejně by ty planety ostatní pracovaly pořád stejně, ty by se jakoby neměnily. Mm -hmm. A... Zdravím, chlapci, můžete prosím pohovořit o akašických záznamech. Děkuji, těším se na společné vysílání. Další masochista tady se těší na naše vysílání. No, koukáme tady spoustu masochistů, takže užívejte si vysílání a co bys nám řekl o akašických záznamech. Ježíš, Maria, no tak to, to nevím. Akáša je zajímavá věc. Když byste chtěli porozumět tomu, co to ta káša je, tak tady strávíme strašně dlouhou dobu, protože je to takový jakoby až, až, až matematický princip jako jo o, o několika neznámých, nebo o několika spíš známých. Jo? Já nevím, k čemu bych to přirovnal. Jo? Řekněme, že máte kosmické, nebo co si jako univerzální principy, je jich několik, my neznáme všechny, my známe jenom některý, ale někdo určitě existuje, kdo zná všechny ty kosmické principy. A na základě kosmických principů, když jim rozumíte, tak můžete dopředu stanovit vzorce lidského chování. A naopak. Což znamená, z lidského chování můžete odečíst vzorec, který ten člověk právě používá. Když máte dva nebo tři ty vzorce, které ten člověk pomyslně použil, tak můžete udělat výpočet, který vám řekne, jak se zachová při následujících, řekněme, 20 krocích, 30 krocích o 30 dalších událostech. Proč? protože je to co si jako standardní vzorec chování pro člověka. Jo? No a když tomuhle začnete rozumět, tak vy si můžete na základě těchto vzorečků odvozovat nejenom lidské chování, ale můžete si odvozovat budoucnost, ale můžete si taky doslova vypočítat minulost. Můžete vysledovat x set kroků zpátky. Jo, je to, je to něco podobného jako matematický princip. A samozřejmě existuje ten, jako, jako pomysle, ten záznam, ke kterému se vy s pravděpodobností nedostanete, ale existuje pak princip, jak se k němu dostat. A to je ten, že vy pochopíte princip, jakým způsobem fungují, nebo se dostanete k tomu, že začnete chápat, jakým, Způsobem tyhle ty vzorce v lidském chování fungují. Jo? A pak můžete předvídat nejenom budoucnost člověka, ale můžete předvídat i budoucnost planety, vesmíru, a tak dále, tak dál, Protože v podstatě já to neumím příšně vysvětlit. Když byste se podívali na toho stvořitele, co on vlastně vykonal, tak on vykonal takový zvláštní princip, ve kterém se uskutečňuje jakoby pomyslně jeho dílo, jo, jeho dílo. Jo. Takže uh, jsou tady pevně stanovená pravidla, která říkají, když uděláš tohle a tohle, tak se stane tohle. Ten výsledek je daný. Ty prostě nemůžeš změnit výsledek toho, co si učinil. Doslova a do písmene, jo. Takže my, když bychom chtěli, anebo nebo nech tak ani vlastně nemusíme lézt do těch akašistických záznamů, protože to informační pole, které je okolo naší planety, všechny tyhle ty, uh, informace v sobě nese. Dobře? A vy, pokud se na něj dokážete napojit, tak můžete nahlížet jak do minulosti, tak do budoucnosti, protože někde na nějaké vaší vyšší úrovni, nějaké vaše vyšší já, dokáže samo od sebe uh, s těmi vzorci pracovat dokáže zpracovávat tyhle ty vzorce, což je velmi zajímavý, ale prostě je to tak. Jo. A teď ten vztah nějaký k té akáše, je tady problém, že vy vlastně nemůžete nahlédnout do přítomnosti. I kdybyste se dostali k nějakým těm záznamům v té akáše, tak je to časově omezený x let zpátky nebo několik tisíc let zpátky kdy se vlastně do ní nahlížet nedá. Není to dovoleno, což jakoby přímo říká, že vy si nemůžete odečítat informace, které by se týkaly současně žijících lidí. Jo? Takže když dostanete se k informacím, které se těch lidí netýkají. Protože přes tyhle ty jakoby záznamy, tak byste se dostali a k informacím, do kterých se dostat nemůžete, nemáte. Proto, proto má člověk vlastně jakoby uzamčené vědomí proti vnějšku. Aby nikdo z vnějšku si nemohl číst jeho myšlenky, co si ten člověk myslí a tak dál a tak dál, takže máme jakýsi vnitřní svět, který je doslova neproniknutelný. Jo. Nicméně to, co neseme vevnitř, tak nakonec vyzařuje energii do prostoru okolo nás, takže i z té energie, kterou my vyzařujeme, tak se dá pochopit, velmi dobře se dá pochopit nebo zjistit, co ten člověk právě prožívá nebo k čemu se chystá a tak dále. Ale já nechci zabídat do detailů. A teď musíte vzít celý tenhle ten balík informací a ten balík informací tvoří informační pole planety Země. Jo? A jsou tam akashistické záznamy, jsou tam tyhle ty vzorce, všechny jsou tam principy, o kterých jsme ani nemluvili. A to všechno v podstatě nějakým způsobem zaznamenává děje nebo hovoří o dějích, které se na planetě odehrávají. A většina lidí, skoro všichni, nějakým způsobem jsou s těmahle těma informačníma pole propo, polema propojení. Jo, i když si myslí, že ne, i když jsou přesvědčeni, že jsou mimo jejich dosah, že oni jsou neduchovní, že o tom vůbec nic neví, tak uh, jsou na ně napojeni téměř všichni lidé a uh, stahují si informace z různých jakoby zdrojů, pomyslně obrazně, jo? Takže můžou si stáhnout nějakou informaci, jak se tak z toho informačního pole ty Země nebo odkudkoli, a v té naší, v tom našem uvědomování si to nebudete schopni odlišit, nebudete vědět odkud ta informace, která se k vám do, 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 do přihnala, odkud ta informace přišla, jo? No a to nejdůležitější je, co vlastně v těch záznamech chcete hledat? Jo? Proč vlastně by měl být existovat důvod, proč se v těchto záznamech hrabat? Jo, Obra pomyslně. Jo. pokud jste dostatečně vyspělá duchovní bytost, tak rozhodně nemáte zájem lézt jakémukoliv jinému člověku do života. Nepotřebujete vědět o něm vlastně nic, než to, co jste sami schopni si o něm zjistit, když si s ním povídáte, když spolu strávíte nějaký čas, tak si řeknete, ano, toto je dobrý člověk. Víte, to podstatné, jo, a teď si představte, že si vlezete do toho akašistického záznamu a tam si přečtete, že ten člověk před pěti životy zabil svoje dítě. A vy ten vzorec z těch x reinkarnací přenesete do té přítomnosti na toho člověka, který tady s váma teďka mluví a který s tím de facto třeba už nemá absolutně vůbec nic společného. Vůbec nic, už on prostě zažil tuto zkušenost, zpracoval si ji, je okus dál. No, ale vy skrze vzorce, které nesete ve své hlavě, ho za to začnete soudit. Protože my takové lidi odsuzujeme, jo. A tím, že jste vlezli někam, kam jste vlést neměli, byste změnili zkušenost toho člověka, kterou on má absolvovat, kterou on si přišel na tuto planetu zažít, jo. Takže on by začal prožívat zkušenost, která je v souvislosti se životem, který tady žil před xxx lety. Jo? A narušili byste tu synchronicitu toho jeho života. Jo? A to je důvod, proč vlastně my tam nesmíme lézt do toho akášistického záznamu, protože tyhle věci tam odsud prostě jednoduše vytahovat nesmíme, protože Říkám, že je to trošku složitý ve vztahu k současně žijícím lidem, jo, ty informace dostat. Ale jinak by se o tom dalo mluvit celý pořad, což zase se mi úplně nechce jako mluvit o Akáši celý pořad. A, ne, ne, ale... ani nemusíme. Ale spíš byste se na to měli snad na, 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 na já nevím, na Ramonu ta s tím pracuje, já s tím nepracuji. Jo, tak jako určitě o tom mluvila, že jo, ale tak byl to dotaz k tvému vysílání, tak uh, jsem chtěl jakýmkoliv masochistům splnit jejich přání. A tak jsem jo. pohovořil. Jinak, ano, jako jo, já se taky dostanu k nějakým informacím, ke spoustě informací, ale ten nárok, ty nároky na tu, na tu bytost jsou obrovský. obrovský. Jo. Prostě nesmíte překročit, ani, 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 v myšlence nesmíte překročit hranici jakoby úcty, úči, bych řekl, úcty vůči ostatním lidem, ať jsou kýmkoliv. Bez ohledu na to, čím jsou, kým jsou, vy o jejich zkušenosti nevíte nic, nevíte, co prožívají, proč to prožívají, takže jediné, co můžete udělat, je mít úctu k jejich osudu, jakoby pomyslně. Jo? To neznamená, že je budu vychvalovat za to, že, že jsou to nějaký, nějaký tyrani a podobně, to s tím nemá nic společného. Je tady prostě takovej ten to vnitřní nastavení, které mi říká, že nenosím jejich boty nevím, proč to, proč to, co se jim děje, se jim děje. Jo. A je spousta lidí, který, kdyby se k těmhle informacím dostali, tak je okamžitě začnou zneužívat vůči ostatním lidem, protože vidíte o kousíček dál, než ti ostatní pomyslně, bych řekl. A nikdy, nikdy to nesmíte použít ani zneužít. Někdy. Takže... Nevím, kolik lidí na planetě má tuhle schopnost, že by bylo schopných, i když už se k těm informacím dostanou, je nezneužít. Jo? Nezneužít. Hmm. Um. Jo, tak jako vidíme to i, i, ve filmech, nebo i často, když třeba člověk přemýšlí, kdyby měl třeba získat nějakou super schopnost, že jo, a teď najednou ho někdo naštve a by hned použil proti němu, jo, prostě bohužel tady ta zodpovědnost a ta vyspělost těch lidí, aby mohli být obdaření, nebo aby mohla být, prostě aby mohli odemknout takovýhle schopnosti, tak prostě tam musí být úplně jiná změna prostě, nebo ten člověk musí být hodně duchovně vyspělý, že jo, aby... Ano, jasně, jasně, je to tak. Uh, s minimálním počtem závislostí, s minimálním počtem, uh, prostě tak, aby, aby byl maximálně neovlivnitelný, hmm. jo, hmm. ve svém postoji. To je, to je základ všeho, jo. Tak, uh, je já jsem tady dostal, nebo už třeba několikrát jsem četl, vlastně proč není míra vidět, že jo, na videu a takovýhle. A já jsem si říkal, že bych mohl lidem trošku poodhalit vlastně zákulisí toho, jak to vypadá. Takže tady máte fotku míry vlastně před vysíláním, jak vypadá. A tady, jak vypadá po vysílání. Jo, no je. a jako ta fotka je jako téměř originál, akorát mi tam teda chybí slivovice. Jo, to promiň. Jsi, to jsi teda podělal, jako jo. No, Te... tak... No, nevadí, ale chtěl jsem lidem trošku přiblížit, uh, no, jak no. Tam teda... Dobře, ale teď... ta slivovice mi tam chybí. Chybí mi promiň. tam slivovice. Promiň, uh, musíme to nafotit znova. Uh, další, další dotaz. Um, je vzhledem k plánu duše života na Zemi předem zcela určeno, zda se narodí do rodiny jako jedináček, nebo naopak do početné rodiny, zda bude mít harmonickou rodinu nebo se jeho rodiče rozejdou a podobně, nebo je to možné v průběhu života nějak kým a jak ovlivnit. No, to je zajímavá otázka. No. I to. Je... Nejdřív si to musíte zkusit představit. Zkuste si to představit. Dobře. Takže v současné době, já nevím, kolik přesně je na Zemi lidí. 15 miliard nebo tak nějak? 15 miliard. A, po, a... počkej, a na světě? No celkem, kolik jich je? 8 miliard. miliard, miliard. Teďko ne, nedávno to překročilo hranici 8 miliard. 8 miliard lidí. A teď si představte, že vy, vy jste nějaká inteligentní bytost a chcete poskládat těch 8 miliard lidských životů tak, aby každý člověk zažil to, co si přece vzal někde tam nahoře, dobře, než se narodil. Zkuste si představit, jak to uděláte. Jak, jak, jak zařídíte, aby, aby, se těch 8 miliard bytostí pohybovalo podle předem určeného plánu. A do toho zkuste zahrnout katastrofy, nejrůznější události, které se, které se dějí a tak dále a tak dále na planetě. To všechno si tam zkuste zahrnout do toho, pohyb kosmických těles, pohyb galaxie, změny energií a, a, a tak dále a tak dále. A, a teď uh, jak zajistíte už tam nahoře, aby ten chlap, když má se ženou sex, tak aby vyplodil, vyplodil jenom to jedno dítě, aby to bylo předem daný. Jo, což znamená, on má první dítě a vůči těm ostatním se musí stát už neplodný, jo, těch, těm sexuálním aktům, protože nedej bože, co by se stalo s nebesy, kdyby se čirou náhodou uh, to dítě narodilo a nebylo naplánováno předtím už, jo. To vám asi zodpoví jakoby nejlépe všechny otázky. Takže vám řekne, to řekne, že to je absolutní nesmysl. Je to ptákovina. Jo? E, nejde to v podstatě to nejde naplánovat. Jo? Máte jenom určité pole nějakých možností. Které prostě nejde překročit ty možnosti. Jo. Uh, vy můžete uh, říci, já ty se narodíš do, do pozemského života, a já tě vybavím určitými předpoklady. Což znamená, posílím v určité oblasti nějaké tvoje talenty, takže uh, pro tebe bude snažší se naučit hrát na housle nebo se stát, já nevím, inženýrem nebo cokoliv jiného. Bude to pro tebe jednodušší. No a jak, jak to bude na té zemi probíhat, to už si určuje ten člověk sám. To už jakoby není rozhodnutí někoho tam nahoře, že on to takhle naplánoval. Ano, jistě, vy si můžete například vybrat rodiče, kterým se narodíte. Když to budete plánovat nějakým rozumným způsobem, s předstihem nějakých, já nevím, 4-5 měsíců, tak můžete předpokládat. A protože se milují, protože se vzali a je předpoklad, že budou mít dítě, takže se těm rodičům prostě narodit můžete. Můžete dokonce s nimi uzavřít i nějakou předběžnou dohodu. A pokud se tedy ty rodiče sejdou, jo, protože těch vzorců platných v rámci prožívání této reality a uskutečňování této reality je extrémně mnoho. Extrémně mnoho. Takže se může stát, že se narodíte jenom jednomu z těch rodičů, kterého jste si vybrali tam nahoře, protože oni se z nějakého důvodu rozešli, nechtěli spolu být. A logicky si řeknete, a ty, tahle věc, tyhle ty předpoklady jsou strašně nespolehlivý, počkej, jako jo, co, co teda. A oni vám z toho plánu duše tyhle ty věci začnou vypadávat. Takže vy si plánujete do života to, co se týká přímo vás, to, s čím ve svém životě můžete počítat, na 100% jste vy. Takže vy si plánujete nějakou zkušenost, kterou chcete zažít, a rodíte se do prostředí a do podmínek, které vytváří maximální předpoklad k tomu, že k tomu prožitku dojde. Jo? Takže, jestliže máte prožít, samozřejmě je to nesmysl, ale řekněme, jestliže máte prožít kariéru hudebníka, tak se narodíte do rodiny hudebníků, protože je asi na snadě, že ti hudebníci vás povedou k té hudbě. A když budete mít se v plánu, že potřebujete se stát politikem nebo nějakým takovým vysoce postaveným člověkem, tak se narodíte nějakomu bohatému nebo do rodiny politiků. A, ale ten rozhodující faktor, který určuje, jaký váš život budete vy. Bez ohledu na to, komu jste se narodili, kolik měl dětí a tak dál a tak uh, dál. To rozhodující je, uh, kým jste, kým jste vy. Ne uh, až tolik ty okolnosti vašeho života, protože ty se dají určit pouze rámcově. Jo? A uh, na základě určitých předpokladů, že a jestliže se narodím tady a tady v tom místě, a tak a budu mít k dispozici toto a toto pole informací. Jo, od malička. No a to mě mě ovlivní. A já, já se pak budu rozhodovat na základě toho, co mě v tom raném dětství ovlivnilo. Je, je, jako když chcete porozumět těmhle těm věcem, uh, skutečně to je o tom přemýšlení o těch, o, o těch skutečnostech. Jo. Uh, nakolik uh, si dokážu představit, že někdo tak detailně naplánuje život na Zemi, aby se uh, ani jednou nesek v osmi miliardách případů. Jo. Asi vás napadne, že to vůbec není možný, že to je nemyslitelný. Prostě to nejde. nejde. Jo? Takže to plánování si můžeme představit jako vytváření určitých okolností, které se týkají toho vašeho života. Že to bude takové prostředí, které bude nejvíce vyhovující, ale. Nějak, jakoby nějakým... Já to mám strašně tlumený, nevíš proč? A co myslíš, zvuk? Zvuk? Já nic neříkám, ale... Ne, je to, ale je to dobře slyšet. Já, já tě slyším dobře a diváci nic nepsali, takže... Jo. No, tak asi je to dobře slyšet. Jo, aha. Už to slyším dobře. Zase se mi to stíšilo. Já nesmím všáhat na ten mikrofon. Dobře. No, takže... Tohle je, je taková věc, o které musíte přemýšlet tím způsobem, že někdo pro vás něco udělá, ale udělá tolik jenom, aby vy jste vstoupili do toho procesu, který máte absolvovat. Ale jestli ho absolvujete celý, jestli to bude pro vás přínosem nebo nebude pro vás přínosem, to si rozhodnete vy sami během toho života. Jo. Takže ten plán duše na zemi rozhodně neobsahuje to, jestli někdo bude jedináček, nebo jestli rodina bude mít dvě děti, nebo jedno dítě, protože. Ten člověk, když se narodí, tak může svou zkušenost uh, absolvovat určitou rychlostí. To je jedno, jakou. Prostě někdo to zvládá rychleji, někdo to zvládá pomaleji. A uh, může se například uh, na základě může tam být, řeknete, hele, tady se sejdou dva lidi, ale je předpoklad, že se brzy rozejdou, protože pro toho člověka je to určitá zkušenost, kterou potřebuje zažít, protože je to trubka. Jo? Řekněte, řekněme. A, ale on udělá to, že během toho vztahu tak tomu začne nějakým způsobem rozumět, začne to chápat. A najednou ten důvod, proč by se ti dva lidé měli rozejít, už nebude tak obrovský, nebude tak jakoby markantní, protože to ten člověk zpracoval v nějakým zkráceném čase, prostě se mu to povedlo. No a místo jednoho dětí jich budou mít pět a, a tak dále a tak dále to jsou věci, které nemůžete předpokládat a hlavně nechcete předpokládat, nechcete rozhodovat za, to, za, toho člověka. Jo? Vždycky je to o tom, jaký si to uděláš tady na zemi, takový to budeš mít. Jo? Je to jako já nevím, Ondra se dá s Avou dohromady a někde nahoře si naplánoval a, dobře, tak za patná, po 15 letech vztahu tak se rozejdeme jo, a Ondra řekne, no, ale já ji mám pořád rád, proč bych se s ní měl rozejít, co to je za nesmysl, co to je za blud, jo, no, prostě je to nesmysl, je to pitomost, jo, kdyby, jakoby se něco mezi nimi stahaně, st změnilo, no, tak by se třeba rozešli. Jo? ale protože ten vztah jejich je funkční, je pěkný, je dobrý, tak se nebudou rozcházet, jo, a tohle vám nikdo neurčí. Vy nemůžete určit, jak se ten člověk během života bude cítit uh, s určitým jiným člověkem, uh, jo, jak se bude chovat vůči tomu jinému člověku a, a já nevím, co všechno, že si prostě budou rozumět, že v k k sobě budou pasovat. To prostě nemůžete předurčit. Nejde to. Takže uh, já, já mám problém s tím, když někdo říká, Tohle je můj plán duše. Ten plán duše je, že si zpracuješ například strach, že si budeš zpracovávat během života vztahy, že si budeš zpracovávat vztah ke společnosti, že si budeš zpracovávat nezvládnutí postavení, že když se dostáváš do vyššího postavení, že to se neumíš ovládat, že se začneš chovat jako imbecil a tak dále, a tak dál, a tak dál. Tak to jsou všechno ty plány duše, který můžete zažívat na, na planetě Zemi. Ale rozhodně to nebude něco takového, jako kolik budete mít děti a tak dále. Tam dál. se prostě netrefíte, nemáte šanci. Hmm. No ten, no ten, příklad, to, to, byl dobrý, protože ono třeba, když já nevím, nahoře si člověk vybere, že třeba přestane být alkoholik a pak si řekne, ne, jako mám rád v ten vztah k tomu pivu, tak prostě no přesně dál. bude dál přesně ten alkoholik. Ne? No, jasně, jasně, přece se nero, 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 nerozejde se svojí největší láskou v životě, ne? To je nějakému debilnímu přece vzetí nahoře, ne? Přesně no, tam, tak. tam nahoře se jim to rozhoduje, ne? Když to, když tam vlastně... Jo, nějakou... přesně. Když neví, jaký to je, když to pivo když... nemůžu ochutnat, že? Jo, jo. A i když ho ochutnají, tak na něm nemá, nemá žádný vliv, že jo? Nemů nemůžu se ožrat, no. tak jako... No, jasně, to, to no. Jsou. No. Neví, jaký to je. Jo. Tak. Uh... <laughs> Já nevím... Je... No. Já nevím, jestli jsem odpověděl dobře. Prostě no. já si myslím o plánech duše života nebo plánech života na Zemi jako víc, víc že to nejde, než že to jde, tak jo, takže ten plán z mého pohledu může být pouze omezený. Mířek a tam může se to týkat pouze toho člověka, což znamená, on si plánuje svůj život, ne. Co se stane mezi lidskými vztahy, a protože on neví, jak to bude probíhat. Může si vybrat jakoby lidi, kterým se narodí, ale těžko může rozhodovat za ně, kolik budou mít dětí, aby se řekl: No, já se narodím, kde budu jedináček. No, ne, ne. Hm? Paráda. A... Pokud, pokud si budu manifestovat úspěch a dělat potřebné kroky k jeho dosáhnutí, budu více úspěšný, než někdo, kdo manifestaci nepoužívá nebo ji nevěří, mám díky vědomému manifestování nějaké výhody, děkuji. To je zajímavý dotaz. No, o tom, o tom byla už řeč, už jsem jednou někomu na tuto ten dotaz odpovídal. Je to především o tom. A jak pracujete se svým stavem, vnitřním stavem. To, že si budete manifestovat úspěch, to je úžasná záležitost, to vám bude fungovat, teda fungovat, to, to by jde udělat, že si manifestuju, nebo že si před, manifestuju, no, si představuji, že budu mít v nějaké oblasti úspěch a budu si říkat, ano, to bude úplně skvělé, dosáhnu Tohoto a tohoto výsledku. Má to několik úskalí, drobných. A ty úskalí se týkají energetických polí. Ty energetické pole, pokud znáte nějaký základy elektřiny, tak říkají, že energie vždycky teče od plus k minus, od kladného k zápornému. A to Totež platí i pro náš vnitřní stav. Jestliže chci, aby se něco v mém životě uskutečnilo, musím být schopen do toho vložit určitou, určité množství energie. Jo? Bez energie neuskutečním absolutně vůbec nic. Jo? Je to tak. Takže jestliže chci uskutečnit určitou, nějaký, nějaký záměr, tak vždycky musím počítat s tím, že ta energie poteče od plus k minus. Takže jestliže já budu vnitřně nastavený negativně, tak se žádný záměr, můj záměr, neuskuteční. Protože ta energie teče z toho světa okolo mě, směrem ke mně. A jestliže tedy budu dostatečně šikovný a budu vědět, že potřebuju být naladěn pozitivně, což znamená mít radost, mít pocit štěstí a všechny tyhle ty záležitosti, cítit pocit nějakého štěstí, tak pak uh, si můžu začít, co si představovat. Jo? A uh, samozřejmě uh, je to část, je to část, mého jakoby toho, jakoby část toho naplnění toho záměru, který jsem si dal. To, ten základ je, že zvolil jsem si cíl a umím se z něj radovat. Ještě dřív, už, ještě, ještě než se naplní, tak už můžu mít radost z toho, že se ten záměr naplní. Pokud budu v negaci, pokud se budu cítit. A víte, jak to lidi mají? Já bych potřeboval peníze. Já si budu představovat, že budu bohatý. A, a on teď... ty peníze má, a to je Hajzol, já mu to závidím. No. Jo, a mají tyhle ty pochody v hlavě. Závist, eh, bolest nebo smutek, zármutek z toho, že jsou neúspěšní a všechny tyhle ty věci. A oni si tohleto vnitřní stavové, no, to, ten stav, tak si promítají do těch svých eh, záměrů, jo? do do Těch svých cílů. No, a to je logicky, jim nic z toho, co, co chtějí, tak nevyjde. Nikdy jim to nemůže výjít, protože uh, oni uh, se snaží tu energii z toho prostředí, protože jsou v negativním módu, stahovat, a ne, aby ji do toho prostředí vyzařovali. Jo? Vy víte, když se setkáte s člověkem, který je kladně nabitý, tak víte, že z něho to vyzařuje. Vy se cítíte v jeho přítomnosti velmi dobře. Jo? A víte, že když je záporně nabitý, takže se s ním příliš dobře necítíte. Jo? No, takže i ten vesmír kolem nás reaguje na tohle naše vnitřní nastavení. Takže, jestliže si chcete něco jako manifestovat nebo představovat nějaký cíl, tak si musíte zároveň uvědomovat pravidla pravidla té hry. Jo? A to je první věc. Druhá věc je, že jestliže si budete představovat například, že získáte nějaké postavení v práci a tak dále, a tak dále, tak si musíte nejdříve položit otázku, s čím je to spojeno, získání tohoto postavení. Protože ten vesmír může udělat to, že přijme vaše přání, tak, jak ho chcete, a rozemele vás na prach, protože vy se musíte, abyste dosáhli svého cíle, naprosto totálně změnit, protože v tom stavu, v jakém nebo to, ta bytost, která o to potom touží, toho dosáhnout nemůže. A jestliže toho dosáhnout chce, tak se musí změnit na bytost, která toho dosáhnout dokáže, jo, a to není cesta, že vám někdo bude dláždit cestu k abyste vy se dostali na nebesák, na obláček a, a, a byli šťastní. To může být cesta, která vás totálně rozdrtí, což, což je jako ta nejjednodušší cesta pro, svý, pro vesmír, jak vám něco vysvětlit, jo? že vám rozběhu. jo, Protože na pozitivní věci lidé slyší málo kdy. Příliš jim pozornostím nevě, nevěnují. Teprve, když se ocitnou v negaci, když to na ně padá, když jsou pod tlakem, tak začnou o věcech přemýšlet trošku jinak. No a tyhle ty věci, o kterých mluvíme, s těmi vždycky musíte počítat. Jo, jestli ty moje cíle jsou vůbec v souladu s mou osobností. Jo, jestli Cíl, který si volím, je mi přinese to, co od toho cíle očekávám. Jo, což znamená, někdo si řekne: já, já, když budu bohatý, tak budu šťastný. Ne. Tyhle věci spolu absolutně nekorespondují. Bohatství a štěstí spolu nemá absolutně nic společného. Chvilku. Budete zažívat pocity štěstí a pak jenom pocity strachu. Aby vás někdo neokradl, aby vás někdo nepřipravil o majetek, abyste byli zabezpečení a já nevím co všechno. A začnete podezřívat ostatní lidi, začnete se k ním chovat odtažitým způsobem a tak dále. A nakonec zjistíte, že jste sami v izolaci, že nesnášíte lidi, že z nich máte strach a tak dále. Takže musíte přemýšlet. Proč a jakého cíle chci dosáhnout? A jestli tím, že ho dosáhnu, mi to přenest, přinese to, co očekávám od toho cíle. Ne vždy tomu tak je. Takže mani, jakoby představit si ano, a vložit do toho pocity radosti, pocity štěstí. A hlavně přemýšlet o tom, co vlastně chci. Abych nakonec nezjistil, že na základě ne, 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 nepromyšleného přání jsem si zničil třeba pět let života, nebo šest let života, nebo deset let, nebo nakonec celý život, protože jsem si přál něco, co do mého života vůbec nepatří. Jo? A bohužel se mi to tedy i splnilo. Jako? <laughs> Myslím si, že i Ondra ví o těchto těch principech, že on je taky učí, takže si myslím, že No, já s tím samozřejmě souhlasím, protože opravdu jde o ten, o ten záměr, jo? proto já vždycky říkám, že třeba někdo udělá negativní, že já teď říkám na příkladu, že chceme někomu dát čaj a zakopneme a polijeme ho vodou, takže, takže uděláme negativní věc, ale není to, že jsme to udělali s tím záměrem, že jsme to tak chtěli. Náš záměr byl dát mu něco dobrého, a vlastně pak může být naopak, že třeba někdo někomu dá peníze, takže to vypadá, že to je jako pozitivní, ale pak ona na základě těch peněz neužívá, to znamená, byl tam negativní záměr, tak to samé je to i takhle. A já vždycky říkám lidem, hele, když jste naštvaný, že tamhle ten podnikatel je bohatý a že tady ty vás okrádají a že ty mají peníze a že, ten, že, že tenhle ten podnikatel vydělává, tak jak chcete mít sami peníze, když to nepřejete ostatním a máte tam tyhle ty negativní vnitřní posluci. To je. Takže já jsem to měl vlastně úplně to samý, že jsem, že jsem vlastně byl předtím, než jsem potkal Avu, tak jsem byl vlastně 6 let sám. A chtěl jsem vztah, ale byl jsem úplně, uh, byl jsem strašně naštvaný, že ten vztah nemám, jo, byl jsem smutný. navíc předtím, než jsem potkal, jak jsem bydlel pár měsíců s tebou a každý den a... se mi zdál jako krásnější a krásnější, už mě to docela děsí. Ty jsi nebyla, jsi nebyla když jsem sledoval jak spinkáš, no to nevadí, uh, takže ty jsi sledoval, s tebou se spát nedá, ty chrapeš normálně jako prse, ty vole. tam se nevýspí absolutně nikdo, kromě AVI, kamaráde. No ne, my právě, no, jako my jsme bydleli čtyři měsíce v garzonce, prostě v jedné místnosti, jako fakt Jo, takže vlastně potom přišel ten okamžik, kdy jsem opravdu jako přijmout tu svoji samotu a vlastně přestal jsem mít negativní uh, emoce vůči tomu, že jsem sám a vlastně v tu chvíli přišla ta oba. Takže já moc dobře vím, uh, jak je záměr vlastně důležitý. A proto, pokud člověk, protože spousta lidí něco říká, ale uvnitř to mají úplně jinak. Jo? Takže jde o to sladit to, co říkám, s tím, co mám skutečně uvnitř, a pak se ten záměr může splnit. Jo? No, <těji> Není to tak jednoduchý, že prostě, no, no, jasně. když si něco vizualizuju, takže automaticky se to prostě splní. Ne, jo. takhle to prostě úplně nefunguje. Jo. Je, já jsem byl vždycky, když vždycky říkali, chceš něco, tak o to zažádej. Jo, já jsem říkal, ty to tak, prostě, kdyby to tak bylo, tak půlka lidí umře, protože ostatní a, a každý vyhraje ve sporce a tak dále. No, Není tak jednoduchý. Ne? Jo, prostě já bych si dal pozor, když jdete k, za nějakým člověkem a ten vám řekne, já vás naučím, jak si máte přát a tady stejí, tak vždycky buďte opatrní, co, kam jdete a co vám říká. Jako jo. Ta, ty jednoduchý raz, rady, musíš si to vizualizovat, musíš já nevím co, tak nefungují. Nefungují. No, ale... Jako, ale jako určitě je lepší, když si člověk aspoň vizualizuje něco pozitivního, no, než jasně, když ne... se negativně, že se něco špatně... Myslím, myslím jako sami o sobě. Prostě v součinnosti vícera skutečností to fungovat může, ale musíte ono totiž vytvořit si vnitřní pocit štěstí nebo pocit radosti, když jsem zrovna totálně rozbitej, protože se mi něco nedaří, protože na to nemám peníze a tak dále, to už je, já bych řekl, až duchovní mistrovství. Protože vy se musíte oddělit od té reality, které, jo, a říct si, do, dospět do bodu, kdy si řeknete, ale teď to není tak důležitý, že mi to nevyšlo. Jo, teď mi to prostě nevyšlo, teď... Uh, Něco se okolo mě děje, není to úplně ideální, ale já se z toho dokážu dostat a tak dál a tak dál. A pak možná, když se naučíte pracovat s tím svým nitrem nějakým způsobem, tak se dokážete přepínat mezi pocitama, do picit, mezi pocity radosti, štěstí a tak dál. A pak se vrhněte na vizualizace a přání. Jo? Ale nikdy to nemějte propojené s negací. Se zármutkem, s pocity krachu a já nevím čeho všeho, protože vám to prostě nevíde. Je to jednoduché. Tak máme, máme za sebou hodinku, tak já nevím, jestli se nechceš trošku. Určitě, určitě. Já, já, já už nemůžu. No, já právě už jsem zjistil, že toho kyslíku už je tolik, že se začíná dusit. Je to vlastně chuť na cigaretu, je vlastně i intoxikace kyslíkem. To je nor normálně, into intoxikace kyslíkem. No to je normální věc, že jo? No, já vím, že se člověk může předávkovat e, kyslíkem a vlastně v tu chvíli první pomoc je, že ho začnete dusit. To je prostě strašně hustý, jako fakt. Ale ne, jako opravdu, to jsou lidi, kteří mají schopnost, že do sebe dostanou víc kyslíku a mají překysličené tělo a začnou kolabovat. A vy vlastně jim dáte prostě třeba ten pitel, aby dýchali oxidulčitý, no je to fakt hustý. Takže běž, já nechci, aby to s tebou Jasný, tady. Ale jako naštěstí tohle je věc, která se mně v životě nemůže stát. Že? No, to, já už jsem to smysl na to, jak bydleli spolu a že jsme se dusili navzájem. Každopádně, no, no, chodili jsme kouřit spolu. No. Tak jo, tak si odskoč a vrať se nám. Tak, takže já bych tady jenom vás chtěl vyzvat k tomu, abyste dali odebírat, protože spousta diváků vlastně nejsou odběratelé a zároveň, abyste si dali i ten zvoneček, protože nám dost často chodí uh, zprávy, nebo ne často, ale občas přijde zpráva, jakože je, vy jste vysílali, já jsem o tom nevěděla, uh, protože u toho zvonečku, který vlastně nastavíte, tak tam je potřeba, že chcete, aby vám ukazovalo všechno, to znamená i to nový vysílání. Jo? Je to takový, že uh, ten YouTube prostě furt mění ty pravidla a tyhle ty věci a jak dřív vždycky bylo jako dejte like a takovýhle, tak teď je vlastně důležitý ten odběr a ten zvoneček, jo, nejenom ten odběr, ten odběr znamená, že se vám to třeba bude někde ukazovat, ale ten zvoneček je přímo, že vám skočí upozornění, takže budeme moc rádi, když, když budete odebírat. No a zároveň, když se přihlásíte do našeho seznamu e-mailů, který jsem vám tady poslal do komentářů a můžete dostávat jednou týdně do e-mailu přehled našich videí a program vysílání a samozřejmě není to žádný, že bychom vám posílali nějaké spamy, ale opravdu jenom ten plán na ten týden, abyste věděli, protože my se snažíme vysílat vlastně pravidelně pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pak třeba ta neděle a tak, abyste věděli, kdy se co děje je, protože je škoda, když třeba jsme měli jednou vysílání a někdo psal, je tady vidím po dlouhé době toho člověka, já jsem si říkal, ten už tady je už jakoby jako po měsíci znova a vlastně já to jsem nevěděla, protože jsem vůbec nevěděla, že jste vysílali, takže i se můžete třeba dívat na nějaké starší vysílání jo, a tak. Takže za tohle to budeme určitě rádi a zároveň, pokud se připojíte do naší členské sekce, protože to je momentálně hlavní způsob, jak podpořit vlastně příznaky transformace mimo darů, který můžete posílat taky na, taky na náš účet a na účet neziskové organizace příznaky transformace, ale u té členské sekce vlastně získáte informace navíc, videa, čtu tam vlastně i védy, od, od Míry Šmita, každé úterý vlastně už máme asi přes 50 článků, takže to si můžete poslechnout mým hlasem, nebo jsou tam i předpovědi na ty různé období střelce a lva a tak dále. A zároveň jsem tam třeba dneska natočil video, já tam natáčím videa o úvahy Ondřeje Brože a vám má glosy a vybrožové, takže tam máme takové promluvy, teď tam máme i společné videa, kde jsme natáčeli odpovědi na vaše otázky, jak přejít z karmických vztahů do vědomých z přízněných duší, nebo teď budeme odpovídat na to, proč jsme se rozhodli nemít děti. A zona dneska jsem Teď, jak skončí to vysílání, tak zrovna vyjde v té členské sekci video o způsobech vlastně pohřbívání lidí a jaký to má vliv na jejich duši. Takže budeme rádi, když se připojíte za 124 korun měsíčně. Není to žádná vysoká částka a získáte obsah navíc a zároveň nás i podpoříte v tom, aby příznaky mohli dále pokračovat, aby jsme mohli mít moderátory, a abychom mohli vést tenhle ten projekt, protože samozřejmě je to stále náročnější a náročnější. Takže děkujeme každému hrdinovi, který se připojil do naší členské sekce. Tak a Míra je zpátky. Takže... Skoro, skoro, hledám si brýle, takže už jo, jsem skoro si... tady. Jenom si nasadím brýle, ano. Nasaď aby, si brýle. Aby, aby, abych na tebe lépe viděla. Ježišmarja. Ano, uh, ano. Tak... Ty jsi, ty jsi Ježíš? Uh, Ne, ne. No, uh, tak uh, seš Mario. No, že se představuješ, víš, jako. Ne, já jsem, já jsem, um, jak jsme to říkali, já jsem, uh, ty seš, ty jsi byl ta, kurva, jak to byla, ta Aneška? No, no, ta jedno. Ohoj. Ahoj. Ty jsi ahoj. Tako, ty. Ahoj. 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 No jo. Tak, tady jenom rychlej dotaz, jak to mají s horoskopem plochozemci. Tak já jenom dodám, že v teorii plochý Země všechny planety jsou vlastně kulatý, takže oni tam nemají rozdíl, že jo? Tam jde jenom o tu Zemi, o tu planetu. Jo, jo. No. Jeno, já to sleduju, mě to docela baví. jako A ty ještě, země, mají, země. ještě mají ten drobný problém, že mají všechny planety na stejné straně. Jo, vlastně, no jo, to je taky. No. Ale je to zase, jako je to takový určitě neškodný, jo, zase. No, ale jako chápu ten smysl toho, že opravdu nám lžou ve spoustě věcech, takže, ale fakt jako dneska už je to takový, já to říkám furt, jako je to taká překonspirovanost a... Já bych stejně, by, by bylo zajímavý začít razit teorii, že je slunce plochý, že je placatý. No, Oni to, to bylo v jednom, v jednom videu, drželi CDčko a teď takhle s tím otáčeli, že to je jako ta slunce. Což, je, jako to bych, to bych chtěl vědět, kdyby to slunce bylo jakoby placatý, jak by to v tom vesmíru bylo zařízeno, jo. No, a, a, ale oni na těch videích vysvětlují spoustu věcí, třeba, že sluníčko, že slunce je vzdálený, že je jako strašně blízko, že to není tak daleko, jak se říká. A že je asi já. No, ale no, s, s tou vzdáleností Slunce já mám taky problém. Jo, uh, je fakt, že to, co nám říkají, a tak dále, že to lehce uh, s pozorovanou skutečností nekoresponduje, nesouhlasí. Jo. Uh, zjistíte to, když se od vás bude vzdalovat nějaký světelný bod. A teď si uh, přepočítáte vzdál, velikost toho světelného bodu, kdy ten světelný bod zmizí vám z dohledu v úplný tmě, ho budete vzdalovat, vzdalovat a on se vám v určitý okamžik ztratí. A když to přepočítáte na velikost Slunce, tak to Slunce ve, vzhledem k té vzdálenosti, jak je od nás daleko, tak by muselo být daleko menší. Daleko menší. Je příliš velký. A teď je otázka, proč tomu tak je. Můžeme si představovat, co chceme, že tady ta atmosféra funguje jako čočka, která to zvětšuje a tak dále tak dále. prostě fantazii se meze nekladou. Nicméně s tou vzdáleností si taky jako lámu hlavu. No, asi, asi to nevyřeším. <laughs> tak co dál, co dál, Ondro? Co no, no, dělat? no, a to, to, to je právě, no, kdyby to bylo na nás, co budeme dělat, tak už jsme dávno v božere, štére, božere, ale, no, no Jo, ale tak musíme dovysílat, no, prostě to je. Já, já mám radost, od kamaráda mi dorazila Slivovice ze Slovenska a bude slunovrat. Co oh. znamená, všechno se to krásně sešlo. Mm -hmm. My taky plánujeme nějaké uh, slunovratové aktivity, ale jakože půjdeme do přírody, no, tak si, můžeš tak si vezmu placatku tajně do kapsičky. No, hadičku, normálně půl uh, litrovku slivovice, do kapsy, hadičku, do huby a deš. Ale ono, a tak to nemusíš, ono to vypadá voda, že jo, můžu říct, že mám s sebou vodu, že jo? No, teď to je, no, do té vodní, jako, jak jsou ty batohy na tu vodní, vodní, jak mají ty cyklisti, ne? No a de, deš deš a najednou se motáš, bol. A já cítím to slunce úplně. Hmm. <laughs> <laughs> to úplně. Ondro, Ondro, to by se udělalo špatně. <laughs> ne, ne, ne babo, jsou ty ne. energie. <laughs> ty energie. <laughs> já cítím to propojení těch zemních liní. <laughs> úplně se se mnou ta země úplně motá, jak úplně ty linie se aktivují. <laughs> No nic, každopádně pokud se na nás dívá někdo, kdo třeba abstinuje, tak to pro něj musí být fakt těžký. No, Myslím. jak jsem říkal, masochisti se na nás koukají. Tak. No jas, jo, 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 jo. Takže. Um, Nějaký special, e special dotaz tam není. Jo. Je existuje všem, protože se to nejvyšší vědomí nudilo a tak zkouší, že co vše je možné a hledá hranice zkušeností, nebo má míra jiný názor na to, proč tu jsme? Proč tu jsme? Ale tohle to jsem vysvětloval, já jsem měl teďka přednášku, bylo tam docela dost lidí. Myslím si, že zajímavá přednáška. Já jsem se tam pustil do posvátných čísel. A to je taková ta moje současná zdrženlivost, když se lidi ptají na takové věci, na které se ptali během dnešního pořadu, protože já bych to téměř definoval takže vše je jinak, než si myslíme. Jo? Ale naprosto chápu, naprosto chápu, že určitá skupina lidí potřebuje ty odpovědi ale mě se to, teď jsem to objevil. Uh, ono, se to, ono se to, zase, si se stlumilo hodně, no. Jo, ono se mi to totiž stlumuje samo. No, no, no. To je nějaký nastavení ve Windows, a který, když to zaznamená, že je ten zvuk příliš silný, tak to normálně začne samo automaticky ubírat. Ty nesmíš tolik řvát, no, prostě. Já to, já to rozbiju, já to zničím. <laughs> to je pomsta byla gejce, tohle. Normálně to zdemoluju tady. Tak až po vysílání. Tam musí být nějaký, nějaký nějaký autorežim, ne? No, Nebýt. no ne, jde o to, že třeba tady v nastavení toho programu, jestli tady je uh, automaticky nastavit, jo, máš vlastně v tom programu, kde, kde vysíláme dole v nastavení v audio máš, že automaticky nastavit uh, hlasitost mikrofonu, že jo, tak jestli. Počkej, kde settings? Settings no, tady audio a dole je to poslední Automatically Adjust Mic Volume, tak to, aby si neměl zaškrtnutý audio. audio. Tak jo, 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 jo. Teď je to dobrý, asi jo. Jo, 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 teď je to dobrý. Tak on to dělal, tenhle ten hajzo? Nejspíš jo, no. Jo, ty, já, já se ještě naučím ovládat počítač tady. To je dobrý, ne? Jo, tak máš na to už... Už mám věk na to, jasně, samozřejmě. Já, já jsem právě si říkal, proč se to vždycky samo od sebe slumuje. Ne? No, tak asi, asi, asi to má nějaký důvod a možná se to děje furt, já nevím. Ne, ale už to má vypnutý a má mám to na plný koule. Nicméně, vraťme se k tématu, protože to se tady budeme bavit o ptákovi. Slyšíte, asi mě slyší všichni dobře. Slyšíme takže, krásně. Takže já to nebudu já, dál hrotit. Existuje samozřejmě takovýto naše běžné vnímání a skutečnosti, se kterými máme náš život spojený. A pak samozřejmě existuje nejvyšší možná pravda. A my vlastně teď v tuhle chvíli směřujeme k této nejvyšší pravdě. Takže my se budeme dovídat skutečnosti, které ne, že jsou v absolutním rozporu s tím, co si myslíme, nebo co máme zažito, nažito, ale vysvětlují to jiným způsobem, jinak. mírně jinak, řekněme. Jo? Takže naše nejvyšší vědomí se, když bychom to vzali do důsledku, jak řekněme duše, duše je vědomí, je tam samozřejmě nějaký útvar, který to, tomu vědomí dává schopnost si uvědomovat, takže tomu říkáme tomu komplexu, říkáme duše. A ta duše se zrodila v dokonalosti, řekněme, jo? v absolutní dokonalosti. No a nejvyšší dokonalost je, co, si, co bychom mohli říct, blaženost. Protože do toho nevstupují nedostatky, chyby a tak dále, a tak dále. Nepromítají se do toho problémy, které máme tady v tom současném životě. A my jsme v té blaženosti existovali po určitou dobu a pak nastal okamžik, kdy už, řekněme, stvořitel stvořil duši. Ano, a ta duše po určitou dobu existovala. Jo, jestli jich bylo víc, to je jedno, nebudeme řešit tyhle ty otázky a existovala tedy, řekněme, v té nejvyšší blaženosti. A v určitý okamžik už toho měla plný zuby. Už jí to prostě přestalo bavit a řekla, stvořiteli už x miliard let tady vysím někde ve vesmíru a jsem neustále jenom šťastná a už toho mám plný zuby. Já bych s tím prostě jednoduše potřebovala něco udělat. Já bych s tím chtěla pohnout. A ten stvořitel se na ní podíval a řekl: Víš, ale to není až tak jednoduché, jak ty si to představuješ. Protože jestliže chceš sama se sebou něco udělat, tak ty o tu svoji nejvyšší dokonalost nutně přijdeš. Prostě ji ztratíš. Protože ty se musíš vydat cestou sebepoznání. Ty musíš zjistit, z čeho je tvé nejvyšší já složeno, aby si věděla, jaké síly můžeš ve svém životě využívat, jaké energie, jaké myšlenkové nebo konstruktivní vzorce a tak dále a tak dále. A jestliže chceš, tak já to pro tebe udělám a dovolím ti, aby ty si mohla zažít tu zkušenost sebe sama ve stavu, kdy pomyslně, ne skutečně, budeš sebe sama utvářet. Jo? Což znamená, my, ačkoliv jsme o své nejvyšší já, o stav toho nejvyšší nebo stav, no o to nejvyšší já jsme nikdy nepřišli, to nejvyšší já je stále stejné, tak my v rámci pozemského života zažíváme proces, Utváření Nejvyššího já pomyslně, obrazně, abychom pochopili, abychom porozuměli, co to, to Nejvyšší já doopravdy je. Ve skutečnosti, když bychom se nad tím zamysleli, tak nemáme co utvářet. Protože všechno, co k životu potřebujeme, nebo co potřebuje to naše Nejvyšší já, už máme, už jsme to dávno obdrželi. To jediné, co nám chybělo, bylo to, že o tom nic nevíme. Protože my jsme ho v té době, kdy se ta duše zrodila, tak my jsme ho nevytvořili. Vytvořilo ho někdo jiný. My jsme byli tímto stavem, jsme byli obdarováni. Nebo touto duší jsme jakoby pomyslně byli obdarováni, pokud se to tak dá říct, protože duše je naše podstata. A uh, jestliže jsme ještě nie, neexistovali, tak jsme nemohli být obdarováni logicky. Takže uh, ten dar spočívá v tom, že jsme se zrodili, že se zrodilo naše, naše já, naše bytost, jo? A my jsme začali dělit, uh, nebo posvátná čísla uh, dělí tenhle ten princip na dvě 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 čísla. Nepoznané já, to je ten počátek, když vstupujeme do evoluce, tak to je nula. A poznané já, když je uzavřena evoluce, tak je jednička. A my se pohybujeme od té nuly do té jedničky. I ten pohyb, když nad tím budete přemýšlet, tak vlastně neexistuje, protože my se pohybujeme sami v sobě. Jo. A protože všechno. Co potřebujeme, už dávno máme. Jenom se to snažíme poznat. Jo? Tenhle princip, to je vlastně smysl života na Zemi. Aby naše já poznalo sebe sama. Od té nejnižší do té nejvyšší úrovně. Každý člověk s tím bojuje svým vlastním způsobem. Každý má své vlastní problémy. Každý to prožívá nějakým jiným způsobem. Nicméně ten cíl, který jsme si vybrali, máme všichni naprosto stejný. Protože na konci se ta nula pomyslně nepoznané, nepoznaného já jsem změní na jedničku poznaného. Já jsem. A teprve pak a jestliže tímhle tím projdeme, jestliže to absolvujeme, tak se můžeme navrátit do vyšších úrovní stvoření, protože, jak bych to řekl, na té cestě prožíváme pády a vzestupy. A jestliže nejsme dostatečně hodni mít být obdarováni určitými schopnostmi, protože bychom je zneužili, tak nemůžeme vstoupit do té vyšší sféry. Musíme se snažit, aby naše já se stalo ctnostným a aby jsme vlastně nepředstavovali pro vyšší sféru, i když do ní patříme, i když do ní náležíme, a nepředstavovali nebezpečí. Ale protože jsme teď ve škole, tak jakoby to, kam jsme se narodili, tento svět, tak my ho nejenom tento svět, ale i ten duchovní, kam odcházíme z tohoto světa, tak my tuto sféru nemůžeme opustit do té doby, dokud nebude naše škola, pozemská škola, dokončena. Protože to naše poznání sebe sama musí být absolutní. Tak, aby jsme se nestali nebezpeční a nebo cokoliv jiného pro ostatní vesmír. Pomyslně. A Další skutečnost, která platí, je, že naše tělo nám usnadňuje veškeré poznání. Jo? Takže ono bylo od stvořitele nebo od matky země vybaveno nějakými procesy chemickými, hormonálními, které jsou schopny napodobit, jak bych to řekl, vlastnosti našeho já, nejvyššího já, lásku, bolest, všechny tyhle ty věci dokáže to tělo dokonale napodobit. A my, když přijdeme do tohoto světa, tak přesto, že ještě nejsme schopni poznání, nejsme schopni ničeho, tak to tělo už nám dává zkušenost. Takhle ti chutná láska, takhle ti chutná nenávist, takhle ti chutná bolest, takhle ti chutná radost. Takhle ti bude chutnat tvořivost. A to tělo je taková knihovna informací pro naše vyšší já. Všechny potřebné informace, které to vyšší já potřebuje, do něj byly nějakým stvořitelem vloženy na fyzické úrovni. Takže je to taková knihovna, knihovna prožitků, knihovna zkušeností. Všechny ty zkušenosti jsou jenom nápodoba toho, co prožíváme na své duchovní úrovni. Ale díky té nápodobě my jsme schopni to poznat, jsme schopni tomu porozumět. Takže to prožíváme v pozemském životě díky tomuto tělu a díky tomu od sebe už dokážeme odlišit, co je to láska, co je to nenávist, co je to bolest, co je to radost a tak dál, protože to tělo nám to nejdříve ukázalo na nějaké chemické úrovni nebo na nějaké nervové úrovni, když jsme se praštili do prstu, tak nás to bolelo a když jsme dostali dárek, tak jsme se radovali, měli jsme pocity štěstí a tyhle ty informace jsme si zpracovali a ty řekli našemu vyšší já, vyššímu já, tohle to jsou všechno tvoje vlastnosti, tohle to jsou všechno tvoje prožitky, kterých jsi schopnu. To všechno dokážeš. A, a teď nás samozřejmě čeká cesta dál, protože my jsme prošli a Cestou té školy, toho učení se. A teď budeme pomalu začít vstupovat do, do, do školy tvoření. A to má také své zákonitosti, a, má to, a je to mnohem, mnohem problematičtější, mnohem, mnohem nebezpečnější, protože stvořitel předurčil nejvyšší zákon tak, že cokoliv konáš, sobě konáš. Takže to není až tak jednoduché, aby si někdo myslel, že když nabide schopnosti, vysoké schopnosti, vysokou úroveň schopností, že ovládne a nebo že bude vládnout uh, celému světu přes ty schopnosti. Jo? Protože to, co vykoná, pokud bude mít tu schopnost dostatečně rozvinutou a dostatečně silnou, se stane jemu, samotnému. On doslova odstřelí sám sebe. A na, na tuto bude každý člověk muset být extrémně opatrný. Jak se chová k těm ostatním lidem, co jim chce provést, proč jim to chce provést a tak dál. To znamená, je to úplně jiný level, daleko vyšší, než v kterém se dneska nacházíme. A ve chvíli, kdy do něho přejdeme, tak doslova a do je možné, že spousta lidí popraví samo sebe skrze své touhy, skrze svá přání a tak dál, a tak dál, a tak dál. Tak to se vlastně zrodila nižší sféra, nižší sféra bytostí, které mají z této vyšší úrovně strach. Protože vědí, že v ní v podstatě projevené zlo zasáhne je samotné. Kdežto tam, kde jsme teď, tak se to děje sice také, ale v mnohem menší míře. Vlastně ten člověk to až tak neodskáče. Jo, protože tahle úvodní fáze je mnohem mírnější, mnohem pomalejší, mnohem by více zaměřená na možnosti, aby ten člověk opravdu mohl projít všemi možnými zkušenostmi, Mohli je opravdu zažít a ne, že se pokusí zažít nějakou zkušenost a v tu chvíli zemře. Takže, aby tou zkušeností mohl projít, tak ty následky jsou mírnější, mnohonásobně, mnohonásobně mírnější. A díky tomu my tou zkušeností můžeme procházet. Jako kdybych dosi řekl, že v této úrovni ten zákon stvoření nebude mít tak silný dopad, jako kdyby byl jakoby zmírněný ten zákon stvoření. A my jsme mohli nabrat obrovskou zkušenost jak na poli těch pozitivních prožitků, tak těch negativních. Jo? Když jsme se sami dopouštěli zla a když jsme se sami dopouštěli dobra, tak díky tomu jsme mohli nabírat opravdu obrovské množství zkušeností. Mohli jsme se pohybovat v rámci širokého pole prožitků. Ale ta další sféra, už tak velký prostor, ne, neposkytuje. Poskytuje vám mnohem větší prostor na tvoření, pokud to tvoření bude v souladu s zákony stvoření, souladu se stvořitelem, s vesmírem a tak dále, tak ano. Tam se budete rozvíjet geometrickou řadou, ale nikoli v případě, že budete proti stvoření, proti lidem a tak dále, protože ty zákony vás jednoduše semelou. Postihnou vás okamžitě velmi razantně, velmi tvrdě. Jo? Takže smysl toho, proč jsme tady, proč jsme se narodili, je, aby každý člověk, každá bytost, lidská bytost, mohla poznat sebe sama. Protože o sobě jednoduše nic nevěděla, jakoby obrazně. Protože vše, čím se stala na počátku, byla obdarována. Nikdy to sama nevytvořila. A tak jsme vstoupili do procesu, který se jakoby, z našeho pohledu zdá, nám se zdá, že to všechno znovu vytváříme jako kdyby jsme to teprve tvořili, jako kdyby jsme ty vlastnosti, kterými jsme kdysi dávno byli obdarováni, museli znovu vytvořit. Ale ve skutečnosti je máme. Máme je stále, máme pořád ty samé schopnosti a ty samé nic nového netvoříme. Pouze po té cestě postupně poznáváme, odhalujeme to pole těch svých možností, čím jsem a co s tím mohu dělat. Jo? Jestliže chci, abych šel dostatečně rychle a jestliže chci se vyhnout nějakým obrovským problémům, tak jako inteligentní bytost budu v souladu se stvořitelem. Nikdy nepůjdu do rozporu se zákony stvoření, nebudu proti stvořiteli. Jo? Jestliže jsem hloupej, a myslím si, že stvoření překabá tím, že si na této planetě budu moci dělat cokoliv se mi zachce, tak si velmi, velmi ublížím. Velmi. Nicméně každý člověk má to rozhodnutí ve svých rukách. A tam je ten největší, ten obrovský kámen úrazu, že na této cestě, abyste došli do nejvyšší mety, záleží na vašem vlastním rozhodnutí. Nikdo ho za vás neudělá. Neexistuje bytost ve vesmíru, která by tohle rozhodla za vás. Vy na základě poznání, které absolvujete, na základě toho, čím procházíte, musíte se sami rozhodnout, že vás ta duchovní cesta zajímá, že po ní chcete jít a že chcete dosáhnout nějakých výsledků. To rozhodnutí Nepřijde ani od stvořitele, ani od planety Země, ani od vesmíru, ale musí se zrodit ve vás. A to je ten průbířský kámen, který vám vlastně otevírá dveře do těch vyšších sfér. Dokud se tak nerozhodnete, tak jsou ty dveře zamčeny. Jo? Maria. Teď jsem se zase zakecal. To se stává. No, právě, to je prostě děsběs. Já, jsem neví... řekl, na ty tvoje blábolivý, no. No, já jsem, já, já myslím, že teďka všichni odešli, protože to bylo trošku jako <tějí> <tějí> že, že už tu není... Tak to ne? <tějí> Že už tu není nikdo, kdo by, kdo by nám věnoval pozornost. Vám. Já nevím, tak ať, píšou, ať napíšou lidi do chatu, jestli se koukají vůbec. ale jestli, jestli, třeba už, že ten počet těch lidí, co se kouká, jestli to není, že ty lidi odešli od toho počítače a mají to jenom puštěný. No, takže ještě tohle je jakoby zkaz pro takové ty uh, lidi s pocity méně cenosti a tak dále, kteří si myslí a říkají, ale ty seš duchovní, ty už seš mnohem dál. Jo, ty seš už prostě, jo. A všichni jsme stejní, všichni jsme stejní, všichni. Všichni máme ty též vlastnosti, všichni máme ty též schopnosti, ale to, co potřebujete, je to objevit. Objevit vnitřní sílu, objevit sílu vůle, objevit všechny tyhle ty záležitosti, protože to je ten váš nejví jakoby nástroj té cesty. Jo? sebe důvěra a, a tyhle ty věci. A to všechno ostatní, to přijde s tím. Víc vlastně ani udělat nemůžete, jenom to, že budete mít dostatečně silnou vůli, to, že si budete věřit a to, že budete vědět, že jste obdarováni. Od počátku stvoření jste obdarováni nebo od počátku vašeho stvoření jste obdarováni a někdy o to nemůžete přijít ale v rámci sebepoznání, tak pro vás vytvořil stvořitel tuhle tu školu, do které jste vstoupili a kterou je dobré brát vážně, jo? protože je to podmínka toho, abyste se mohli vrátit nahoru zase, zpátky domů. A to je to, co všichni říkají, já chci domů, já chci domů. Ale podmínka je, že když už si se rozhodl, že do té školy vlezeš, takže s ní i vylezeš bez ztráty desítky, a ne, že se vrátíš zpátky tam nahoru a bude z tebe troská, nebo bude z tebe nějaký agresivní mamlas, nebo něco podobného, to prostě není možný. Jo? Ale věřte tomu, věřte tomu, že tam nahoře, než se tohle všechno rozhodlo, tak jste si neskutečně přáli to zažít. Neskutečně. Toužili jste potom, aby se to stalo. A dali byste cokoliv za to, aby vás sem stvořitel poslal. Jenže samozřejmě přesto, že on říkal, hele, tak to nebude jednoduchý. A ono to nebude procházka růžovou zahradou, jak si myslíš. Protože to budeš muset opravdu prožít všechno natvrdo. Úspěchy, neúspěchy a tak dál a tak dál, to všechno budeš prožívat. A to všechno je v podstatě, jako když vám někdo šahá na nervy, jo? Jako když do vás někdo šáhne a rozezní ve vás, ve vašem nitru, něco nepříjemného anebo příjemného, něco, co se vám líbí anebo něco, co se vám nelíbí. Protože všechny ty energie a všechny tyhle ty věci jdou do vašeho nitra. Oni, oni opravdu do vás, jako když do vás někdo sáhne. A díky tomu, že do vás někdo sáhnul, nebo ta Energie, že do vás sáhla, tak vy to prožijete. Jo? Prožijete to jako něco nádherného, jako něco úžasného, anebo jako něco bolestivého, něco velmi nepříjemného. To je už jakoby ten soubor celý těch prožitků. Tak abyste tomu porozuměli, tak musíte jít jak do, do, do té kladné, kladné sféry, tak do té záporné, abyste velmi dobře věděli, co vás bolí. A naopak, co vám činí štěstí, co pocit štěstí, co vám dělá radost a všechny tyhle ty věci. Takže aby, aby, abyste to mohli pochopit a abyste tomu rozuměli, abyste opravdu věděli, co děláte, když to děláte, abyste věděli, jaké to má dopady, tak nejjednodušší, jak to poznat, je, že to zažijete na sobě. Takže se ve vašich životech vyskytne někdo, kdo vám ubližuje a vám se to strašně moc nelíbí, abyste pochopili, že to nikdy nesmíte dělat. Kdybyste to nezažili, tak to budete vědět, dělat, aniž budete vědět, co ten druhý zažívá. Ale když to zažijete vy sami, tak víte naprosto přesně, co děláte. A my jsme v situaci, kdy jsme zažili jak plusy, tak zápory. Každá bytost na zemi. Už nikdy tady není nikdo, kdo by nezažil jak to dobré, tak to zlé. Kdo by nebyl nahoře a dole a kdo by neprošel celým tím spektrem. Ale někteří lidé si vybrali, že je to vlastně nezajímá, že oni si půjdou svou vlastní cestou, že ten stvořitel jim je ukradený a tak dále, že si tady zřídí rajskou zahradu na téhle planetě tím, že zotročí ostatní, že je okradou a tak dále, tak dále. To už je volba každého člověka, jak si to rozhodne v té Makovici. A my se pomaloučku, ale jistě blížíme ke konci. Pomaloučku, ale jistě se blíží šachmat. A jestliže je někdo tak hloupý, že to nevnímá, protože ono to bylo řečeno, dokonce je to napsané v Bibli, sledujte v znamení na nebi a na zemi a podle nich poznáte, že čas je blízko. A jestliže to někdo odmítá vidět, jestliže tomu někdo odmítá věnovat pozornost, tak je to jenom jeho chyba, je to jenom jeho vlastní hloupost. Jo? To, že to někdo nevěnuje, někdo nevěnuje pozornost, prostě neznamená, že já půjdu do jeho světa, a už vůbec to neznamená, že já jsem tady proto, abych já ho šel přesvědčovat, že dělá chybu. On si musí sám na všechno přijít, protože když já na to přijdu za něj, tak mu to ten stvořitel nezapočítá. Dokud na to nepřijde on sám, tak to není započítáno. To, že budu obcházet všechny ty řekněme, zvířata, která tady řádí teďka po této planetě a bude jim říkat, chováte se špatně, ono to špatně dopadne, tak to nic neznamená v rámci stvoření, nebo v tom stvoření to nic neznamená, protože ten stvořitel jim to nezapočítá. Tak to prostě je. Tak, to jsem se zase rozkecal. No, ty Zá... jsi si stěžoval, že jsi se rozkecal a pak jsi se zase rozkecal. No, já vím. To je právě to, to tomu, ne, že tomu, to, je, to je normální narcismus. No, vidíš? <coughs> uh, tak napište do komentářů, kdo si myslíte, že Míra je narcis. Jo, jsem tak strašný narci, Jako na obraz Přestaň mi to sklumovat ty hejzle, zavíjte, zavíjte. Uh, já prostě uh, na monitoru vidět být nemusím. Tam jakoby to s tím mám problém. Ale jako žvanit, když žvaním, tak to dokážu teda. To... No, Velmi ale může. Jak už jsem několikrát řekl, že jeden z největších duchovních rozvojů u mě na mojí cestě bylo, když jsme se uvažovali v hospodě, to pak no, jistě. odpovídal úplně na všechno. A to bylo vždycky, já o takových věcech nechci moc mluvit a, ne, a to se mi nepřísluší a pak mi si dali šťastný kousků ty vole a už mi tam vyprávil o tajemství vesmíru, no prostě úžasný. No. <laughs> Takže já myslím, je, že je, jako jestli nás třeba někdo poslouchal od, od vedlejšího stolu, většinou lidi, kteří se tam bavili o hokeji a o tom, že v práci mají dvanáctků, a to tak, když to občas slyšeli, tak si museli myslet, že, že jsme pěkní psychopati. Je. Tak jenom jsem chtěl ještě dodat, dodat k tomu, Aha. že když nad tímhle začnete přemýšlet, tak si pozvolně začne, začnete uvědomovat, že ten vesmír není. Až tak úplně to, na co se lidé v současnosti ptají, že je to trošku složitější a že některé otázky budou teprve zodpovězeny, ale na některé otázky už nikdy nenajdeme odpověď, protože ta odpověď byla poplatná minulému věku, tomu věku, který končí. A tím, že vstupujeme do nového věku, tak ty odpovědi už budou znít trošku jinak, než uh, tak, jak jsme se na někdy si dávno ptali a jak jsme dostávali ty odpovědi. Protože i ten čas, i ten věk je o něčem jiném. Tak uh, proto proto o tom jakoby, uh, mluvíme. Jo. A, tak, tak uh, no? No, nic. A už, uh, už to byl takový poslední záchvat života uh, před vyprcháním. <laughs> Neboj, doplníš si potom život tonikem uh, po vysílání. Tonikum života. Tak. Máš, tom, máš tam to léčivé tonikum ze slova. Tady někdo napsal, že jsem marxista. No, normálně marxista. Podívej se na sebe, tyjo. A co když jsem leninista? No, to nevím, jestli je lepší, ale... Uh, no, každopádně. Uh, a už to nebyla chyba pisků, ale mobilu. Já vůbec nevím, o čem mluví. Protože... No, jestli někdo píše na mobilu pys... <laughs> Když tak, když tak, uh, je tam ještě nějaká otázka, nebo něco takového? Je... Jo, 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 teď já jsem jenom čekal, až dožmení. Až, do až, až, až stichnu, já vím, no, A... Pro, problém, problém. Uh, je, to, tohle je, když se mi podaří zvýšit svou duchovní úroveň, nedostanu už například výrozu, nebo to vliv nemá, děkuji. Um. Jako asi je to otázka na to, jako jak moc máš potom kontrolu nad tím, jak si tvoříš asi svůj okolí nebo svět. No, záleží na tom, jestli ten virus nezvýší duchovní úroveň s vámi. <laughs> <laughs> ne, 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 musíme to brát vážně. Ano, ano, síla lidské vůle dokáže slova do písmene zázraky. Ano, když si, že byste byli dostatečně vysoké duchovní úrovni, nebyli byste na dostatečně vysoké duchovní úrovni, nemuseli byste být nemocní. Ano, nicméně nesmíte zapomínat, že vaše tělo, lidské tělo, žije v pozemské sféře a podléhá pozemským zákonitostem, takže vy uh, se potřebujete naučit s tím tělem spolupracovat, pracovat s tím tělem. A to už není až tak o té duchovní úrovni, protože to se dokážete naučit i v nižších duchovních rovinách. A je to skutečně ta práce s tou fyzickou sférou uh, neubližovat si a tak dále, a tak dále uh, stravovat se, pohyb uh, a všechny tyhle ty věci, které do toho náleží. Takže. Uh, ano, jiné, jo. V tomhle pohledu, uh, z tohoto pohledu, ano, jiné, ano, i ne, jo. Uh, samozřejmě, můžete můžete nějakou, nějakej, nějakou tu chřipičku dostat, jako jo. To zase, já nevím, uh, uh, já už jsem to vysvětloval. Tady neustále budeme mluvit o tom, že jsme vlastně, i když se posuneme dál, tak jsme pořád v první úrovni. Ještě nevstupujeme do druhé. a do druhé, jakoby To číslování je zmatečný, já to nechci rozvádět, ale řekněme, že než vstoupíme úplně, plně opustíme tuhle první úroveň, tak to ještě nějakou dobu potrvá. Jo? A ta druhá úroveň, pokud bychom do ní přecházeli třeba už teď, tak tam už budete žít na práně a tak dále a tak dále a tak dále. Ale... Ta se dě, tam se vstupuje jiným způsobem, než uh, se to bude odehrávat teď. Jo, Do té úrovně v podstatě se vstupuje tím způsobem, že vy máte, já už jsem to vysvětloval, máte DNA klíče. Klíče, které určují, do jaké úrovně vás vaše vnitřní evoluce pošle. Jo, Děje se to už v těle matky, záleží na tom informačním poli a tak dál a tak dál a ten klíč rozhoduje, který máte vložený, jsou tam dva, který máte vložený do té DNA, tak vás může poslat buď to do téhle roviny, kde žijete tímto fyzickým životem na úrovni takových jakoby vyspělejších zvířátek, anebo se můžete přepnout, ten klíč vás přepne a půjdete už do druhé úrovně, která už je O, jakoby to vaše tělo může být úplně, mít úplně jiný, jiné vlastnosti. O tom rozhoduje vyspělost společnosti a všechny tyhle ty věci, protože samozřejmě ta DNA je takový kontrolor, který říká, teď se tady odehrává jednička, takže všichni půjdou do jedničky. Ve chvíli, kdy ta společnost dospěje do určité úrovně, a kdy už tu nebudou války, kdy lidé budou chápat základy nebo principy mezilidských vztahů a všechny tyhle, kdy budou rozumět, jak se pracuje s vlastnostmi a se těmahle těma věcma. V tu chvíli ta DNA zjistí, že lidstvo je připraveno na přechod do další úrovně a udělá výhybku. A ta evoluce toho těla bude jiná. To tělo se bude vyvíjet podle jiného principu, ale dělá to pořád jedna a tatáž DNA. To tělo, které máme, je věc, kterou jsme nikdy nepoznali. My vůbec nevíme, čeho je schopné. Jaké zázraky je schopné. Dokonce ta druhá výhybka vás dokáže poslat do té třetí úrovně, což už je vlastně téměř pozemské božství, kdy už máte rozvinutou tu tvořivou schopnost absolutně. Jo. Na počátku evoluce, my jsme od nich samozřejmě asi převzali ta těla, která máme. Na počátku evoluce jsme se setkali po našem příchodu sem jsme se setkali s těmito bytostmi, které už byly někde. Na druhé nebo na třetí úrovni evoluce, a které nám to poznání předávaly, ale zůstaly zachovány už jenom v těch bájích pověstech z dávných věků. To není ani Kristus, ani někdo podobný. To ještě, ještě jsme zpátky, ještě ní, hodně, hodně daleko zpátky. Tak tihle velmistři, ti nejvyšší mistři, ty nám předávali poznání. Díky nim máme náš jazyk, díky nim máme, jsme nesli tradice, které jsme nesli po tisíce let a tak dál. O tom všechno jsme samozřejmě přišli, byli ven civilizace a všech těch těch úžasných věcí. Ale jednoho dne i my vystoupíme do úrovně, nebo lidé vystoupí do úrovně těch nejvyšších, do těch úrovně těch velmistrů a, a pro ty bytosti, které. Se začnou rodit, které budou střídat tu civilizaci, protože toto je evoluční sféra, to není sféra, kde můžete jen tak nečinně sedět, a musíte se vyvíjet a jakmile se vyvinete do dostatečné úrovně, tak odcházíte z této planety. Takže vždycky, když se dosáhnete nejvyšší úrovně, tak všechny bytosti z té, z té řady, z té generace odejdou a za ním přijde nová, která stoupí teprve do té evoluční úrovně na úrovni té, té číslice jedna, pak se dostanu do dvojky a do trojky. A tyhle ty věci nevím, jestli má naprosto úplně smysl rozebírat, protože tak to prostě je, ale dovolu dovoluje nám to si představit minimálně to, že o tom svém těle my nevíme absolutně vůbec Nic. Nic. Protože my vůbec nemůže, ne, nevíme, nemáme tušení, že to tělo může být úplně něčím jiným než je dnes. Že záleží na, na spoustě okolností, které rozhodnou o tom, jak to tělo, tedy v té pozemské sféře, vůbec bude vypadat a jak bude fungovat. Není jenom jedna jediná verze. Jo? A teprve až to poznáme, tak zjistíme, jak dokonalý nástroj to lidské tělo je že nepředstavitelně dokonalý nástroj. Nicméně na tu otázku pak se odpovídá tím způsobem, že jestliže ještě pořád jste na té úrovni číslo jedna, tak žijete tím fyzickým životem. Takže můžete onemocnit, může se stát tohle, může se stát tamhle to. Až jednou přejdete do té vyšší roviny, tak tam v podstatě díky tomu, že ten příjem jídla už neexistuje a tak dál a tak dál, tak šance, že onemocníte, je nula. Jo. A to je asi tak všechno. Ty jsi dneska teda fakt ukecaný. Jo, jak já jsem chtěl jakoby vyčerpávající odpověď. Jsem tam chtěl seknout, víš, jako. Jo, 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 jo. Aby jsi něco to, to bylo? Ale nic, tady se snažím si přizpůsobit ten mikrofon, ale on se mi zasek a nechce se vohnout. <laughs> tak, Ježíš Maria, co to je, pane Bože? mikrofon, já ho tady urvu normálně. Já, já. Dále. Tady. Já vím, no, ty, ty prostě potřebuješ furt mít něco takového v ruce. No, jo, ale pr prostě s, s, tohle video, až skončíme, smáš, prosím tě. Jako, tady, to, to je vlastně... Prostě. <tělá> Já ho právě nechám, aby, aby, aby budoucí lidé mohli studovat psychické uh, psychiku lidí. No, to... No, uh, lidi tady rozebírají můj kuřácký smích, ale ty máš taky dobrý smích. No a ještě jako kuřácký nevím, jo, ale, ale taky jo. Můžeme ale já dělám, já na rozdíl, já ne, nekašlu a nedělám tyhle věci, víš proč? Protože já dělám detoxy, teď, dělám detox, já už jsem o tom mluvil. Uh, uh, Juka vláknitá. Andrejka tady mi vyrobila lektvar, takže já se detoxikuju jukou vláknitou. Je to přesně podle zásady, to, co ti má přinést nebo posloužit, to ti musí vyrůst na zahradě, takže mám tady roste juka vláknitá, tak do sebe leju juku vláknitou. No prostě... Tak. to abych si, to abych si zasadil chmel tady. No, ten je ten zajímavý, já bych předpokládal, že nám tady poroste, jo, ale pozor, pozor, švesky nám tu rostou. Oh. Oh. Mm. A musí si pořizovat slivovici ze Slovenska, jo? No, to je od přítele, to je jako, to je dobrý člověk, jo, jako, od jo, od přítele, aha. Mm. Dobrý člověk, mm. tak to nevím, proč to posílá tobě, ale to nevadí. Um, tak, mimo teda smíchu, cestovat Uh, jo počkej zmašnou uh, uh, tu otázku tu jsme odpověděli jako, jo, jo, jo. Uh, cestovat po vesmíru může náš duch v materiálním světě to nejde přesouvat se do jiných dimenzí jde pouze pomocí ducha je to tak zařízeno od stvořitele vše ostatní je podvod souhlasíš? no já nevím stará a tak Jasně. Je brána. Vězná brána, tam cestuješ s celým tělem, ne? No jasně. Tak to asi ani je jenom, jenom, náš duch. Jako chudací kosmonauti, co líkají okolo planety, ne? Ty moje no, tělo... to, to, no to ani neříkej tady, to jinak bude, že... No jako já si myslím, že NASA lže v mnoha věcech. Ale to jo, ale takovej te, ten blízký vesmír, co tady poletujou těsně, těsně, jako tam asi jsou, jako jo. Tak to je jako, když přeletí stíhačka o něco víš, než má, ne? Ale já zase to znevažujeme, ty dotazy. Ale jednak to cestování je takový jako, jako trošku sporný, Uh, protože naše vědomí je všu, všudy přítopný, jako já bych to řekl. A jsou věci i v nás samotných, které neznají ani, mroz, ani rozměr, ani vzdálenost, ani čas, ani, ani já nevím co, takže tyhle ty věci uh, si dokáží uvědomovat, já bych řekl uvědomovat, uvědomovat si i děje a procesy, které jsou zdánlivě pro naše fyzické tělo velmi vzdálené. Jo, takže se to odehrává někde v souhvězdí Labutě, nebo já nevím kde. A když my máme pocit, že jsme tam cestovali, ale ve skutečnosti jsme se nehli ani o centimetr, takže ani náš duch necestuje vesmírem, je vždycky tam, kde je. Ale ten informační kanál vede vede jakoby přes celý vesmír, takže i naše vědomí se na ty informační toky může napojit a můžeme vnímat i jiný další, další úrovně a tak dál, ale není to o cestování. V tom významu, jak si to představujeme my, že někam letíme a podobně, tak to ne. To cestování je úplně jinak. Jo. Spíš bychom to měli zařadit do kategorie telepatie. Jo, že telepaticky se naše vědomí dokáže propojovat se všemi dimenzemi, nebo ne se všemi, ale s různými úrovněmi ve smíru. Jo. Takže ano, je to zařízeno od stvořitele, ale uh, i, te, i ten stvořitel vlastně uh, zpracovával to, co je v rámci toho vědomí nevyhnutelné, protože jeho vědomí je stejné jako naše, akorát samozřejmě a ta bytost jako taková je úplně jiný level, ale to vědomí je v podstatě ten základ je stále stejný, pořád je to o uvědomování si, není tam nic, nic víc a nic méně. Otázka, jak obrovský celek si dá, dokážeme uvědomit, je pak úroveň, je, je, je to jako úroveň mnoha, stvořitel je bytost, která má mnoho úrovní vědomí asi tak bych to řekl, a když je propojíte, tak si v současný okamžik můžete uvědomovat asi miliardu věcí na jednou, prostě, a nebo kvadrilion věcí na jo. A nejen to, protože je to jako pomyslíme fraktál, takže vlastně stvořitel si uvědomuje vědomí, všechna vědomí, která si uvědomují, pokud chce samozřejmě. Takže jsem bych už vůbec nezacházel do, ke stvořiteli, tam je to jako jako složitější, mnohonásobně složitější. Jo, no, tak snad uh, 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 tak nějak, jako, jestli to dostatečná odpověď, tak to vůbec nevím. Nevím, nevím tušení. Jo, takže uh, uh, není třeba někam, jakoby, se vydávat, jo. Jo, ten ten uh, Prostě ten princip toho přenosu informace funguje úplně jiným způsobem než, se, než cestování. Tady ještě, jaký je rozdíl mezi snem a myšlenkou? Nedávno jsem si přes den lehnul, věděl jsem, že nespím, ale dokázal jsem ovládat mysl. Nevíte, o co šlo? Hmm. Jestli Ondra to ví, to já nevím. Jestli třeba moc piv, já nevím. Já, já vlastně u, ve všem přemýšlím jenom jako v... je, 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 fakt, že po půl litru slivovice taky neovládá mysl. Tam, tam, jako ta mysl začne vykazovat jisté nedostatky. A hele, mně se stalo kdysi dávno, kdysi dávno já jsem prodělal nějakou tu, tu e, duševní poruchu, jo, že mi e, já nevím, jak bych to řekl decentně, prostě mi křaplo v kouli. Jo? A je to taková ta obsesivní porucha. Mě potkala dobrá zkušenost, ale tam se právě stalo to, že ztrácíte kontrolu nad myšlením. Jo? Že to myšlení, jako kdyby ovládal někdo jiný, jako když to nejste vy, prostě ono si z nějakého důvodu dokáže produkovat své vlastní, své vlastní myšlenky. Jo, jako nezávisle na tom, o čem chcete přemýšlet nebo čemu se chcete věnovat, tak se vygenerovávají ve vaší mysli úplně nesourodé, nezávislé na tom všem myšlenky. Jo? A ten proces je hodně podobný, když si jdeme lehnout a když usínáme dobře, protože aby jsme dokázali řídit naši mysl, potřebujeme mít probuzenou vůli, musí tam být přítomná vůle. vůle. Ale ty jednotlivé fáze toho usínání, tak se občas stane, že se zpřehází. Jo? A nastává takový ten, může nastat spánek, teď přesně nevím, jak se tomu říká, prostě, že vy jste bdělí a spíte, což znamená, vaše tělo spí, ale vědomí a tak dále zůstává bdělé a odehrávají se okolo vás nejrůznější věci. A vy vnímáte všechno, co se okolo vás děje, jste vlastně probuzení, ale nemůžete ovládat tělo. Jo? To je jedna z variant, prostě je to jedna z variant. Jak se tomu Spanková paralýza se tomu říká, hmm. jo? Takže můžete prodělat spankovou paralýzu, někdo, někomu už se to stalo, někdo už to zažil a ví, že to je velmi nepříjemná záležitost, protože prostě neovládáte tělo, nefunguje vám tělo. Nicméně opravdu jsou tady určité části, No, principu, které my běžně využíváme a které spolu dokonale souvisí. Jo? Když jedna z část toho principu vypadne, což znamená, může to být vůle, může to být cokoliv, tak najednou se začnou dít věci jinak, než uh, očekáváme. Jo? Například, že máte pocit, že vaše mysl si vymýšlí, že pracuje nezávisle na, na, na tom, na vaší vůli a tak dál a tak dál. Takže tyhle ty všechny věci se můžou dít, jo? pak se právě vytvářejí různé ty obsesivní poruchy a, a schizofrenie, kdy ten člověk vlastně slyší hlasy, vtímá, že k němu někdo mluví, ale ve skutečnosti k němu nikdo nemluví, ale on to v té hlavě slyší. Jo. To je celé, to je celé. Mm -hmm. Tady psala divačka, že by chtěla jít s tebou na pivo, jak jsem říkal, že jsem tam zažil duchovní rozvoj. Tak s nimi právě, jenom jsem chtěl ukázat lidem, jak to vlastně probíhalo, protože mám opět dobové záběry z toho, jak jsme byli spolu na pivu. Takže tady vlastně. <laughs> tak. ja, ja, jak, jsi, jak jsi začal jedna divačka psala, tak jsem říkal, mě rovnou tam šlo. Jedna děvačka psala, že chce spáchat sebevraždu. Jo, takhle. <laughs> uh... <laughs> Já... <laughs> ti <Posklédnutí> tohoto videa. <laughs> jako my se samozřejmě, náš humor, samozřejmě ohledně sebevraždy, tak je to takový trošku na hraně, ale můj humor byl vždycky na hraně, to je můj nejoblíbenější druh humoru. Nemístný humor, který naštve lidi a znechutí lidi, to je, to je moje, prostě to, tam jsem doma. Takže, no, já myslím, že takhle po těch dvou, dvou hodinkách, že taky můžeme nechat míru odpočinout, ale chtěl jsem se jenom zeptat, jestli by si chtěl diváky na něco pozvat. Asi teď, teď, teď je to úplně prázdný. Poslední setkání bylo v duhově. no, uzavíráme rok, takže poslední setkání bylo v Duhoví. Další setkání je plánovaný na únor. Jinak samozřejmě články budou vycházet stále a, a tak dále. Pak na, naše společné úterní, ne jako s Androu, ale s diváky, společné vysílání a, úterní a, s vašimi dotazy, tedy, tak to bude samozřejmě probíhat stále dál a dál. A, jinak se tam nevyskytuje teď absolutně vůbec nic, takže já vás můžu pozvat na svůj web, pokud se chcete rozšířit obzory a přečíst si něco a, z toho, o čem tady dneska jsem vyprávěl. No, to je asi tak všechno. Všechno. Vlák na stvoření je ten web, vlákna stvoření.cz Ano. Všechno, co dělám, je pod tímto značkou vlák na stvoření, ať už je to web, ať už je to vysílání na YouTube a tak dále, tak to všechno spadá pod vlák na stvoření. Tak. No Pokud by, no, co? Takže už se loučíme pomalu. No pomalinku se loučíme, ale já bych chtěl ještě jako divákům říct, že mají vlastně poslední šanci, šest dní vlastně zbývá do uh, Vánoční slevy, protože mě psali lidi, jestli bude nějaká ní sleva, kdyby si koupili všechny čtyři díly toho kurzu, jak se čistit kivadlem. Já jsem to nechtěl, ale pak jsem si říkal, že teda před těma Vánocema, že to klidně udělám, takže máte možnost jít na kivadlo.info a kdo nad tím kurzem přemýšlel, tak máte nejlepší šanci. Na Vánoce tato to možnost zmizí, takže uh, můžete si tam případně zakoupit. No a jak jsem říkal, připojte se do naší členské sekce, každé úterý můžete nejenom slyšet uh, Míru na jeho YouTube kanálu, ale i vlastně v členské sekci ještě stále jedeme ten, uh, ten pořad védy, takže uh, máme tam vlastně už, uh, můžete to poslouchat v mém hlase uh, Mírovo myšlenky, anebo si číst Mírovo myšlenky ve svém hlase na jeho webu, takže máte možnost se k tomu dostat. Takže ještě, ještě poslední věc, než se tady, ještě než se rozloučíme, budeme rádi za odběr a dáte, abyste dali zvoneček a aby vám chodilo upozornění. Tož samozřejmě můžete i mírovi dát odběr že jo, na jeho YouTube kanálu a jinak taky na Facebooku, ale tam už tolik aktivní nejseš, jsem viděl, nebo dáváš ne, se ne. Je, um... Víš, jak. Já jsem kdysi se trošku vrtal do politiky a ty politické články ty jsem tam na to YouTube dával. Nicméně, uh, ono to, víte, víš co, teď, jak začala ta cenzura, tak uh, v podstatě už tam nemůžeš říkat cokoliv tě napadne, psát cokoliv tě napadne. A než abych hrál jejich hru a mluvil jenom to, co oni chtějí slyšet, tak to radši nebudu psát vůbec, jo. Hmm. A, takže já se stejně tak jako tak věnuju duchovnu a to duchovno si můžete jak tedy přečíst na mých je to sice samozřejmě placený web, takže na tom webu, ale zadarmo máte videa, takže jo, každé úterý máte video, to je úplně zadarmo a tam, a tam se můžete na cokoliv zeptat, dostat jakoukoliv odpověď, takže vlastně ten je, FB jsem nahradil tím YouTube a tam tam se může odehrávat jakékoliv diskuze, takže uh, myslím si, že ta náhrada je plnohodnotná. <laughs> Není třeba psát, uh, psát články na, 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 ten, na Facebook, protože uh, ono to uh, nepřináší zatím, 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 zatím prostě, abych tam blábolil a takové věci nemám zapotřebí. Tak. Mm -hmm. No ono hlavně i třeba máš ten svůj web, kam už si můžeš teda psát, co chceš, ale pořád na tom YouTube a na tom Facebooku je to samozřejmě všechno v jejich rukou, co budou. Samozřejmě, obzvlášť, já třeba to nemám, ale lidi, co to mají spoplatněný, tak ty jsou omezení, omezený, jakoby spou... hodně hodně, hodně omezený, co řeknou, a, a aby tam prostě ne, ne, nepadly některé věci, za které tě můžou zabanovat. Mm -hmm. No, takže to, takže ještě tady poslední věc, co jsem neukázal, pokud byste chtěli, můžete podpořit náš projekt tady k platbou nebo tím, že pošlete na náš účet, protože máme zaměstnance, vedeme tady projekt, máme různé poplatky za internet, za tady streamovací program a za všechno, takže budeme moc rádi za dar, případně za to, že se stanete tedy členi členské sekce. Takže to by bylo pro dnešek všechno, já tím moc děkuji a děkuji divákům, že se tak ptali a že tady s náma byli a strávili krásné dvě hodinky doufám, že jste se i zasmáli, ale zároveň, že díky Mírovi vám šrotuje hlava, takže je potřeba se jít pěkně uzemnit na večer. Uh, jak se budeš ty uzemňovat? Já, se, já, já, já už teď jsem přišel do, do stavu přípravy, takže já se připravuju na slunovrat, já to nechci hrotit, ještě přijedou nějaké náštěvičky, takže a já budu spinkat, já budu spinkat. Hmm. Uh, hmm maximálně, maximálně tak čtvrtku té flašky slivovice dám a půjdu spát. Hmm, hmm, čtvrtičku takovou, no. Ještě. No, ne, nedám, nedám, hodně. Jako. Jo. Já. Jenom tak jako, takový, jako, takový poklus, no, prostě. Jen, jen tak, jen tak na, na, na usnutí, no, tak jako. Ale zase, víš, jak nesmíš vít ze cviku, musíš udržovat, udržovat jako kondici jo, aby... No jasně, ne, není to maraton. Jak, teda sprint, jakmile člověk jde na sprint, tak brzo skončí. Je to prostě maraton. Jo, jo. Prostě, prostě no, udržovat jako udrž Ten alkoholismus je prostě záliba, je to koníček, jo, je to maraton. Jo, jo. Je třeba ho rovnoměrně jenom udržovat a, a ne, nedělat žádný vylomeně. Takže ještě... s touhle radou, a, no, co? Já děkuji všem divákům, všem příznivcům příznaků transformace. Doufám, že se vám naše video společně s Ondrou líbilo a budu se těšit zase někdy příště na shlánu. Příště, příští rok, takže i krásné slunovrat, krásný slunovrat, krásné Vánoce a krásný nový rok. Takže ahoj. Jsi propuštěn. Z mého sevření vysílacího a vám děkuji za všechno. A jak říkám, jste naši hrdinové, že se na nás koukáte a že jste členi členské sekce. Přeji krásný zbytek.